Tak dobrý večer, dobrý den, dobrý večer, odpoledne. Já vás tady všichni vítám na besedě se svobodou učení o sebeřízeném vzdělávání. A tímto bych předal slovo Denise Staňkové, kterou tady taky vítám za svobodu učení a aby nám o tom něco řekla. Děkuji. Děkuji za pozvání. A v první řadě bych potřebovala vám říct, že tu besedu streamujeme, tak kdybyste někdo měl problém s tím být na tom streamu na Facebooku, tak prosím vás nechoďte sem dopředu, a nebo kdybyste nechtěli být slyšet, tak nemluvte, a nebo řekněte sousedovi, aby položil otázku, kterou máte. Tak já moc děkuji za pozvání. Olomouc je super, myslela jsem, že se stihneme víc projít, moc jsme toho nestihli, ale my tady jsme na 3 dny, si uděláme výlet, tak to snad stihneme ještě potom. Já jsem se snažila udělat co nejkratší tu část, jako, co vám chci jako říct, já vám toho hrozně moc chci říct, ale vždycky pak odběhnu z jednoho tématu na jiné a zapletu se do toho, tak se snažím zhustit to, co bych vám chtěla sdělit do nejkratšího času. A zároveň nechci nic zapomenout, ale stejně nechci něco zapomenout. A prostě hlavně jsem ráda, že když se ptáte, když mi řeknete, jak to máte vy, a když si společně budeme povídat o tom, co pro nás znamená sebeřízené vzdělávání, unschooling, svoboda, domácí vzdělávání, děti, život a tak vůbec. Takže já se jmenuji Zdeňka, už 7 let tak nějak funguju v iniciativě Svoboda učení. Mám skoro 3 děti, jedno teď se narodí na začátku července, a pak mám 17-letého syna a 11-letou dceru. 11-letá dcera je na domácím vzdělávání, nikdy nechodila do školy, takže je vlastně od narození takové jako svobodně vzdělávané, vychovávané, žijící dítě. No a to je vlastně i ten začátek toho, nebo ten začátek sebeřízeného vzdělávání je tady teďka v tuhle. Nějak jako přijímá jako fakt, že miminka se učí od chvíle, kdy se narodí, pokud teda už ne předtím v děloze. A tam nám to přijde tak nějak jako přirozené a tam jsme tak jako schopní to žít s těmi dětmi. No a jak rostou, tak postupně dostaneme strach. Někdo dřív, někdo později. Říkáme si, jestli už by nemělo třeba chodit, jestli už by třeba nemělo mluvit. A pro mě to sebeřízené vzdělávání, nebo to, jak já žiju s dětmi, je hlavně o tom, jako o práci na sobě a na svých stračích a na tom, co já vkládám do těch svých dětí a co tam chci vkládat a co tam vkládat nechci. A takže sebeřízené vzdělávání, kromě toho, že je o nějaké práci na sobě, tak je o důvěře dítě v ten proces, který právě začíná porodem nebo ještě dávno předtím a pokračuje, dokud ho nezarazíme, tak pokračuje prostě dál a dál. Takže co je vlastně to sebeřízené vzdělávání? Kromě té práce na sobě, jak jsem říkala, tak jde hlavně pro nás je to prostě o dobrovolnosti. Není to o tom, že my máme nějakou představu, jak to dítě se má vzdělávat a co je pro něj dobré, ale je to o tom, že to dítě ví, že ta zodpovědnost je na něm, že je to jeho život, jeho cesta, my jsme mu nějakým partnerem
fungujeme společně, společně žijeme a respektujeme se navzájem, nebo se o to snažíme aspoň, stejně jako třeba s partnerem. A to dítě, že to dítě vždycky ví, že cokoliv já mu nabídnu, nebo cokoliv po něm chci, nebo tak to prostě může odmítnout bez toho, aniž bych já se, aniž by to pro něj mělo nějaké jako následky ve smyslu trestu, násilí, psychického, fyzického, čokoliv. Takže je to o vzájemné důvěře, o vzájemném respektu a asi to nejdůležitější je pro mě osobně vztah s těmi dětmi, nebo vztahy obecně asi mezilidské. A ve chvíli, kdy mě někdo nutí, což je v tuhle chvíli stát, abych já svoje dítě do něčeho nutila, tak velmi zasahuje do toho mého vztahu s tím mým dítětem. A já bych si moc přála, abychom si navzájem nezasahovali do svých vztahů, protože jsem přesvědčená o tom, že žádná lidská bytost nemá právo nutit jinou lidskou bytost do něčeho proti její vůli, pokud se neproviní něčím, nějakým násilím určité první osobě. Takže unschooling, sebeřízené vzdělávání je pro mě prostě život, vztah, vztahy, respekt, komunikace. Komunikace je strašně důležitá. Vlastně vždycky se mě občas se mě ptají, jak se jako učíme s dcerou. To si jako sednete a něco jako děláte spolu. A já vždycky říkám, no to prostě takhle my to vůbec nevnímáme. My prostě spolu žijeme a furt spolu komunikujeme. Prostě spolu mluvíme, ráno se zbudíme a začneme mluvit. A většinou po ránu občas nastávají jako zajímavé otázky. Třeba nedávno, můžu to říct, Jona neslyší. Nedávno jsem mě ptala Lucenka, protože jí strašně baví zvířata, má velké znalosti o zvířatech. A ptala se mě, jestli ráno prostě rozloupla oči a ptala se mě, jestli kráva pokaždý, když spolkne to sousto, protože ví, že má 4 žaludky, tak jestli ho pokaždý z každého žaludku vyblinkne do pusy a přežvikuje ho a pak zase do další žaludku a zase vyblinkne. A já jsem říkala, no tak to fakt nevím, tak se pojďme podívat, tak jsem začala hledat na internetu, jak jsme googlili, pak jsme našli nějaký skripta pro střední zemědělskou školu, takže jsme tam si jako studovali nějaká skripta a tak. No, takže je to tak, že v některých oblastech jsme jakoby, nebo dcera hodně napřed oproti dětem, které chodí do školy třeba jejího věku, a v některých oblastech je zase pozadu. A důležitý je, že mě je to vlastně jedno, že já jí důvěřuju a chci, aby ona sama si řídila ten proces a hlavně život jako takový. No a kde to sebeřízené vzdělávání může probíhat? Tak může probíhat doma v uvozovkách. V uvozovkách je to proto, že to není tak, že sedíme doma teda u toho stolu a jsme zavřený doma, ale je to doma ve smyslu v rodině, mezi přáteli, v Olomouci, na přednášce, venku, kdekoliv. Jakoby je to pro nás je celý svět, prostě škola. Pak může existovat něco, čemu my jsme začali říkat střídavka, nevím, jestli jsme byli první nebo ne, ale už to děláme 4 nebo 5 let a máme vlastně, měli jsme 5 rodin v domácím vzdělávání, teď máme 4 a střídáme si děti. Teď to máme jenom vlastně jeden den v týdnu ještě s přespáním, se to tak jako různě mění během těch let, ale zatím to tak nějak pořád funguje. Děti, čím jsou starší, tím víc chtějí různě spávat spolu, klidně by byly týden tam a týden tam. Takže ještě mi přijde právě v téhle souvislosti vtipné, vždycky někdo říká, že když to dítě budeme hodně chovat a když ho jako nepustíme do toho kolektivu, nebo nepustíme ve smyslu to dítě tam, pokud tam chce, tak my ho tam jako pustíme, že jo? Ale když ho jako budeme moc ochraňovat, takže vlastně na nás bude závislé a tak na mých dětech, nebo zejména na Lucince je to hodně vidět, že se odpoutává naopak, že až tak, že je mi to líto teďka už, že už mě tolik nepotřebuje, tak jako přirozeně baví mě to pozorovat, ten proces. No a pak existují komunitní centra pro domácí školáky, nebo říkají si třeba komunitní školy, ale nejsou to školy zapsané v rejstříku ministerstva školství, ale jsou to skupiny
rodičů, kteří se buď dohodnou mezi sebou a ty děti se právě střídají třeba i v nějaké jako budově nebo v nějakém objektu, anebo si najmou třeba učitele, který s těmi dětmi je, nebo někoho, kdo tam s nimi jako je pořád, anebo se u nich střídají ty rodiče. No a pak existují svobodné školy, které v Česku se tak jako snaží fungovat, ale nemají tady úplně jednoduchou pozici. Chtěla otevřít a teď se bylím, abych to plátno neskoušel. Ale v zahraničí funguje už v roku 1921 první taková jako svobodná škola vznikla v roce, už na začátku 20. století ve Španělsku a pak rychle zase zanikla. Ale Summerhill funguje od roku 1921 až vlastně do teď budou slavit 100 let. A na základě vlastně toho modelu Summerhillu začaly vznikat ve Spojených státech v 60. letech 20. století Sudbury Valley školy. A ten koncept se pak rozšířil vlastně do celého světa. A i v Česku jsou školy, které se snaží jít touhletou cestou, ale bohužel máme legislativu, která jim v tom velmi brání, takže je to takové trošku jako chození po tenkém ledě, řekla bych. A některé ty školy se s tím ani nechtějí jako moc chlubit, většina z nich teda. Protože to může představovat prostě konflikt s Českou školní inspekcí. Podobně ministerstvo školství se vyjádřilo několikrát, že žádné svobodné školy tady nechce a že nechce žádné komunitní školy, protože je to, cituji, paralelní systém vzdělávání a to prostě není správně. Já si myslím, že to správně je. Myslím, že je správně vlastně to, co si přejí děti a to, co si přejí rodiče. A že by stát neměl omezovat vznik nových škol, tak jak se to snaží dělat teď, ještě s argumenty, že ve státních jsou místa. To si myslím, že není svobodná volba, tak jak asi bychom si představovali. No. Teď vlastně nevím, co to tady mám za slide. Jo, proč to funguje? Protože jako to, že to funguje, tak tak nějak intuitivně, já to tak mám, že to tak jako intuitivně cítím. A pro mě důvod, proč mi svobodné vzdělávání a sebeřízené vzdělávání připadá jako dobrá cesta a proč nechat dítěti vlastně svobodu a zodpovědnost jeho vzdělávání, proč mi to připadá fajn, je ten, že já prostě pro mě ta hodnota toho, toho jedince lidského je prostě vždycky nad zájmem společnosti. Pro mě je prostě důležitější jednotlivec než společnost. A ono to taky je nedávno, včera myslím, jsem četla, že v nějaké úmluvě o právech myslím pacientů, je uvedeno, že jednak máme vlastně základních práv a svobod, což je součást ústavního pořádku České republiky, vyjmenovaná všechna ta práva, která máme, a pak bohužel jsou různými zákony jako různě omezovaná. Ale i v těch právě mezinárodních různých úmluvách je jasně řečeno, že individuum, jednotlivec prostě by neměl být podřazen zájmům společnosti a že je prostě. A tohle bych ráda, aby tady fungovalo. A zatím to tak úplně nevypadá. No a proč funguje, nebo funguje, proč si myslím, že takhle můžeme fungovat vlastně, je to, že děti se rodí s přirozenou potřebou se učit. Narodí se do nějaké společnosti, do nějaké rodiny a úplně přirozeně se chtějí zapojovat. To všichni víme, jak ta miminka a potom batolata, se prostě jsou jako houby, nasávají prostě všechno kolem nich. Je to prostě, jak říká Peter Gray, jsou přírodou navrženy k učení se. A když je k ničemu nenutíme, tak oni objevují a hledají, akorát že svým tempem a každé třeba jindy. A ne vždycky to, co nám se líbí, nebo co nám připadá dobré a užitečné. Ale vždycky se učí to, co je výhodné ve společnosti, v které žijí. To tak prostě je, kde v Africe se bude učit něco jiného než dítě v Česku, to zase něco jiného než dítě v nějaké společnosti. A
hlavně se učíme hodně to, co nám dává smysl. Samozřejmě to, co nám nedává smysl, tak, tak nějak projde. A paní Nováčková krásně mluví o tom, jak funguje mozek a jak funguje učení, v jakém prostředí funguje, v jakém, ne. A samozřejmě jsou hrozně důležité vztahy. Jako pro někoho asi víc, pro někoho méně, ale to, jakým způsobem fungujeme dohromady, si myslím, že je důležitá součást toho, proč ty školy jsou místa, kde, ty, kde většina dětí fakt jako není spokojená. Protože to prostředí je prostě autoritativní, hierarchické a v takovém prostředí tak jako přímo kvete šikana. To je jako v podstatě přímo stvořeno k tomu, aby se tam ta šikana dělá, protože vždycky tam má někdo moc nad někým a vždycky je někdo v něčem lepší, horší, srovnávání a tak, no, o tom tak mluví paní Nováčková. Tohle je citát, který se mi moc líbí a zase se to vrací jakoby k té práci na sobě. My jsme všichni chodili do školy, všichni jsme vlastně prošli tím povinným vzděláváním, málo kdo z nás ne, povinnou školní docházkou. A tak nějak já se hodně snažím vždycky zkoumat svoje motivy k tomu, co říkám, dělám. A často přijdu na to, že to nejsem já, že to není jakoby moje, že to je prostě implantovaný někde zvenku a že to tak nechci. Takže pak často jako vědomě se snažím měnit ty svoje vzorce myšlení, aby nějak souzněly s těmi hodnotami, které cítím, že jsou fajn a které chci jakoby znám. No a vlastně skoro nic jakoby není potřeba s těma dětma dělat. Jako když se oprostíme, jako oprostíme od toho strachu a od těch očekávání, tak děti prostě jsou a jsou jako s náma. A v těch svobodných školách je to jako dobře vidět, protože tam ty komunity fungují, tam je vlastně to vzdělávání vedlejší produkt. Tam ty komunity fungují hlavně jako tím, že žijou spolu, tvoří spolu ten prostor, čas, pravidla. Která část Summerhillu mají takovouhle knížku pravidel. To není, že by tam žádná pravidla nebyla. No, ale jak říkám, to vzdělávání je prostě vedlejší produkt toho společného života a komunikace. A no a ještě jsem vám chtěla říct, co dělá teda svoboda učení. My fungujeme v roku 2012. A pak bych ráda, kdybychom se povídali a kdybyste se ptali, jsem nechtěla to moc natahovat, ale to jako stejně vás každého třeba zajímá něco jiného, tak si můžeme povídat potom bez prezentace. No, my se snažíme informovat o tom, že vůbec nějaké sebeřízené vzdělávání existuje. Snažíme se o to, aby v Česku nebyla povinná školní docházka, ale dobrovolná, protože ve chvíli, kdy bychom měli dobrovolnou školní docházku, tak tam je prostor pro všechny stávající alternativy. No, alternativy. Já spíš říkám jako paralelní systémy, protože alternativa říká něco o tom, že něco je norma a ty alternativy to je něco jako co je prostě co jakoby nespadá do té normy. No, takže si myslím, že lepší termín je paralelní systémy a vlastně nebo cokoliv, co si rodič dítě zvolí. Takže se snažíme, nechceme rušit školy, ať jestli někdo je spokojený s běžnýma školama, ať tam své dítě posílá. My chceme rozšíření těch možností ještě o sebeřízené vzdělávání. Takže na tom taky nějak pracujeme právě, děláme i podnikáme nějaké legislativní kroky. Ale asi sami tušíte, pokud sledujete trošku, co se děje na ministerstvu školství a v té oblasti, tak to není prostě úplně jednoduché. A chceme být úplně nezávislí, hlavně na státu, takže nechceme žádné státní peníze, proto fungujeme, nebereme žádné dotace, proto fungujeme jenom na příspěvcích od dárců anebo z nějakých výtěžků z akcí, které třeba uspořádáme. A taky máme Svobodu, což je takový domeček, no, on je docela velký, v Jindřichovicích pod Smrkem,
kde pořádáme pobyty letní, zimní, jarní, podzimní. A vlastně bychom rádi, aby se ten Svobodum stal centrem sebeřízeného vzdělávání tak nějak jako celoročně. Nechceme, aby tam lidi jezdili jenom na pobyty konzumovat vlastně nějakou službu, ale byli bychom rádi, aby tam jezdili za náma v průběhu celého roku a aby tam s námi tvořili cokoliv, co tam bude vznikat. No, a to je tak všechno, co jsem chtěla tak jako zhuštěně vám říct. A teď, jestli se chcete ptát, tak se ptejte, prosím. A musíte se ptát, jinak tady už nebudeme co říkat. Já bych si zeptal jako první, a ne tebe nebo na tuhle tu stranu, ale spíš tady na tu druhou stranu, jako Olomouc, a mě zajímalo, kdo teda, není nás tady moc, tak si to můžeme dovolit, jako kdo tady za koho jsme, jako jestli máme doma děti a domácí vzdělávání, nebo jestli jsme z České školní inspekce a přijímat, nebo tak jestli bychom to mohli klidně tady ze předu vzít a víme potom víc, třeba můžeme se tady i v rámci Olomouce potkávat. No, já jsem ráda za tu otázku, protože mě to taky zajímalo, jak ty lidi se tady potkáme, protože zajímá mě to, kdo se zajímá o tenhle ten vlastně přístup. Takže já tu jsem za rodiče, za maminku, dvou dětí, které mám tady, ale které mám na domácí vzdělávání a zároveň pracuji tady ve zdejší komunitní škole olomoucké, jako průvodkyně. Živá škola. Živá škola. Tak to je takové. Takže vlastně pedagožka a ještě jako maminka. Ne, jako nebo jako průvodce. Nebo tak, jo, tak ano, jo, jasně, rozumím. A Olomoučačka? Ne, já jsem tady na plavení, já jsem Pražečka. A jinak tady jako Olomouci přímo z města nebo z vesnice, kolí? Myslíte, jestli tady žiju? Žiju tady v Olomouci. Tady v Olomouci, ve městě. Nějakým rokem šel. Jinak já teda, já začnu druhé, jakože já jsem to tady spískal celý, že mě to zajímá, studuju na pedagogické škole a ty věci, které tam se musíme učit, tak mně přijdou jako natolik off jako vzdělávání, že se samozřejmě pídím sám a tak se pídím a až jsem se dopídil tady k Zdence a tady k tomu systému. Na Olmoučák a taky otec třech dětí. Na domácí vzdělávání nikoliv. Jsou ve škole? Jsou ve škole, no. Mám to tak pěkně rozvrstvený, že mám zkušenosti nejstarší je na učňáku, prostřední je druhý stupeň a nejmladší je první stupeň základní školy. Mám tady i církevní školu, která je jakože toho nejmladšího, takže zase mám s čím srovnávat. A právě mě to jako samozřejmě souhlasím s tím, že vzdělávání není záležitost vnějšku, ale vnitřního nastavení. Jestli se chci učit, nikdo mě od toho nemůže odradit. Ty se chceš stát učitelem, že studuješ nebo? Úplně ne, no tak jako učíš vždycky jako lidi nebo okolí kolem sebe, to nemusíš být učitel. Jako to ne, je... Jak studuješ pedagogickou? Já studuju teda pedagogickou školu proto, abych i na druhém stupni mohl mladým říct, jestli chceš zůstat doma, zůstaň doma. Nemusíš chodit do školy. No, to je všechno. No, to je, ono je to teďka tak podle zákona, že na druhém stupni, když chcete mít dítě na domácím vzdělávání, tak musíte mít minimálně bakalářský titul. Nicméně existuje i v zákoně možnost mít garanta, který vlastně se zaručí za vzdělávání toho dítěte, který má teda to vysokoškolské vzdělání a vy ho mít nemusíte, jinak potřebujete i na první stupeň maturitu. Oficiálně. A můžu se teda zeptat, jako, že ten obor vystudovaný je do jaký? To je jedno. Třeba na Slovensku ne, na Slovensku musíte mít peďák. Děkuju. A někde jinde, jako v těch zemích je to různě. My třeba postkomunistické země mají v zákoně povinnou školní docházku a anglosaský svět spíš povinné vzdělávání, což jsou jako dva různé pojmy, protože vzdělávání může z definice prostě toho slova probíhat jako různě a na různých místech hlavně, když to povinná školní docházka je prostě docházka, že tam to dítě musí dojít,
a tam si to odsedět a vlastně skoro jako jedno, jestli prostě propadne a pěstí a tak, že je důležitá ta docházka, nikoli to vzdělávání. Ale to pak záleží na těch jednotlivých zákonech. No. Tak v Česku je to tak, že máme rámcový vzdělávací program, který vlastně definuje, co se všechny děti povinné školní docházkou musí naučit a kdy. A to, jak a vlastně každá škola se tvoří školní vzdělávací program, kde konkretizuje ten rámcový vzdělávací program. A teoreticky školy by mohly využít toho, že rámcový vzdělávací program je fakt napsaný jako hodně volně. Tam jsou doporučené výstupy po třetím roce a povinné až po pátém roce, stejně tak v druhém stupni jsou povinné až v devátém ročníku. Takže teoreticky celých těch pět let by ta škola mohla mít dost velkou svobodu, ale většina škol prostě nevyužívá a neumí s tím jako pracovat. Takže raději vezmou ty osnovy, které měly třeba i předtím a jedou jakoby dál. Ale samozřejmě, že je spousta škol, která, no spousta nevím, ale jsou školy, které se fakt snaží, ale bohužel ty zákony, legislativa a stát jim hází klacky pod nohy, což si myslím, že je velký problém, protože pak nemůžou vznikat fakt zajímavé věci. Vlastně každá škola, která vznikne, tak se musí jako podřídit tomu rámcovému vzdělávacímu programu a školskému zákonu, který to je jako, nevím, jestli jste ho někdo četl, to se snad ani celé přečíst nedá, ale mám kamarádku, ředitelku základky a ty papíry, které jako ona musí vyřešit, kromě toho, že teda bych chtěla být s těma dětma tam taky někdy, tak to jsou jako, to jsou haldy, no. Je to strašně přeregulované, přepapírované jako odvětví. Je tady reakce ze sociálu, jestli bys mohla mluvit trošku víc nahlas. Jo, já už jsem všechno jako řekla. No, ale tak, když se na to vzpomeneš. Ano, děkuji. Tak všichni asi, abychom mluvili víc nahlas, když chceme víc slyšet na streamu. Takže to funguje. Já jsem tady taky za rodiče, mám dvě děti a směřujeme k domácímu vzdělávání, s tím, že jsem už jela to v živé škole, tady v té komunitní, kde kolegyně kvůli. A vlastně od jeho malička, jednak mě to zajímá vlastně školství ze všech stran. Sama jsem vystudovala pedagogiku a nikdy jsem pak pořádně neučila kromě vysoké školy, kde je to trošku zase jiný. Ale od malička dětí tak nějak jako hledáme cestu, co s tím, protože jsme došli k závěru, že to, co je standardní, to úplně neočekáváme pro svoje děti. No a ve výsledku na nás to domácí vzdělávání tak nějak zbylo, ale jsme s tím teda moc zatím spokojení, jako s přístupem, na kterým se setkáváme mezi ostatními. Těch lidí není mnoho o Olomouci, ale ty, který jsme potkali, tak jsem za ně moc ráda, protože nějak zjišťuju, že v první chvíli jsem měla dojem, že jako kde já s kým spolupracovat, kde najít ty ostatní, ale pak jak do toho člověk najede, tak vůbec to prostředí, ve kterém se dnes pohybujeme, je tím, ve kterém chci žít. Tak to je asi taková jako celá cesta toho, jak říkáte, života, nejenom toho vzdělání dětí. To je super, že se vám to daří, protože to vlastně je skoro nejčastější problém jako těch rodičů, kteří chtějí mít děti na domácím vzdělávání, aby ho vzdělávat nějak svobodněji, že jsou roztrkaní, je jich prostě málo a jsou roztrkaní po vesnicích a různě po republice. A to je jeden z důvodů, proč funguje ten svobodný, že jsme chtěli, aby vzniklo nějaké místo, kde se budou ty lidi sjíždět. Sice to úplně není uprostřed republiky, ale prostě našli jsme takové místo, no, měli jsme omezený, dostali jsme dar od soukromého dárce, takže jsme měli omezený rozpočet ale myslím, že tam je moc krásně, tak jestli budete chtít, tak se přejdete podívat někdy, i když je to teda dálka, no. Trošku. Ale stojí to za to. Hlavně asi právě kvůli těm lidem, no. To si myslím, že je hrozně důležité mít kolem sebe lidi, kteří to mají podobně, protože jinak je to jako hodně náročné i pro člověka, který je dost, jako který to hodně cítí vlastně, že ta jeho cesta je jako ta, kterou chce jít. Tak je asi hodně náročné být mezi lidmi, kteří to mají úplně jinak a ten náš postoj není úplně většinový. Takže chápu, že
že ti lidi často hledají a nacházejí třeba aspoň u nás jako nějakou podporu. To je jedna z věcí, která je jeden z našich cílů, jako určitě podporovat a síťovat a združovat ty lidi a navzájem se poznávat a vědět o sobě. Co? Už? Tady jsme od Zádřeva. Máme tři děti, dvě v domácím vzdělávání. Jedna druháka, teďka šestáka nově, protože nebyla přechod z vesnické školy do městské. Takže vlastně jsme tím, tak nějak přirozeně jsme do toho prostě jakoby vkluli. Když jsme zjistili, že prostě ani jako mateřská školka v podstatě nesplňuje to, co jakoby to, co očekává, že nám třeba ty děti pohlí a podobně, takže jsme zjistili, že všechno špatně, že to teďka vlastně na tom třetím dítěti už jedeme tak, jak by to asi mělo vypadat, to znamená, že všichni jsou doma. A právě děláme to přirozeně, co si myslíme, že prostě děti by měly být s rodičema a prostě učí se od nás, jo. To, co děláme my, tak si myslíme, že je správný. No a oni mají šanci buď to takhle dělat, opakovat, nebo si můžou zvolit tu svou cestu, že jo. Takže to je asi tak celý, to zní jednoduše, samozřejmě těžší v praxi. Ale museli jsme se na to přijít sami, takže nás spíš zajímá, co dál, protože ne vždycky tam je nějaká ochota se učit, takže trošku šlo z toho vytěšení, že jo. Ale snažíme se jakoby tomu nechávat volný průběh, protože oni vlastně nám plní ty naše sny nebo naše tužby, kdyby jsme nechtěli chodit do školy. Takže oni to v podstatě za nás realizují, že jo, to, co bychom si dřív jakoby vymysleli, takže my jsme to asi předali, takže teďka si to hodně nechutnáváme. Myslíte, že tam není ochota vždycky se učit to, co po nich chce někdo jiný? No, tak my svým způsobem částečně se držíme nějakých učebnic, které se dají koupit a podobně. Ale samozřejmě ten starší, ten už má jasnou vizi, ale ten se zajímá jenom o to, co zajímá, v tom je právě zde. No to je super, ne? Taky nějaká ta příroda zvířata, takže to prostě prým a tam může dělat přednášky. A zbytek je pro ně zbytečnost. Mm-hmm. No, takže když se učíme my, jeho nenutí učit se něco, co nepotřebuje. To je naše škola. 12 mě, nebo 11. To máme podobně. No, je to samé. No, oni, já vždycky občas taky chytím nějakýho nerva, jakože jestli už něco, co teď. Ale pak se vždycky obrátím se jako ke zkušenostem třeba ze zahraničí, protože v Česku jako unschoolery starší nemáme. Takže hold se musíme inspirovat těma, co jsou v zahraničí. A většinou i v těch svobodných školách, i když jsou ty děti jakoby doma v uvozovkách, tak oni třeba až kolem 12, 13, 14, někdy i později, jako najednou začnou přemýšlet o tom, co jako dál, že už začnou dospívat a do té doby oni žijou tady a teď, jako oni nepřemýšlí. Pro mě to, jsem nedávno měla takovou myšlenku, že jak se pozná, jestli dítě je jako spokojený v té rodině nebo v tom, co jako žije. A říkala jsem si, jestli to třeba nemůže být to, že nechce tak rychle vyrůst. Já si pamatuju, že já jsem byla fakt jako nespokojená ve škole, v rodině a tak, a furt jsem se těšila, až vyrostu, až budu jako starší, až mi budou vykat, až prostě něco, až jako se něco stane. A hodně jsem přemýšlela jako nad budoucností a mám pocit, že Lucinka vůbec, jako když se někdo ptá, čím jako chce být, taky ty tradiční otázky, tak ona vůbec jako neřeší. Prostě ona je tady a teď a myslím, že to je super, že má tu možnost. A rozhodně, a je to zase jakoby na nás, no, jako vyrovnat se s těma svýma strachama, pokud chceme, jako to právě, že to je o tom, co kdo sneseme. A jestliže v tom jako někdo není spokojený, tak to prostě to nedělá. Jakoby já nějak vědomně chci to mít tak, že jí nechci nutit, zároveň jí chci dát všechny informace, které jsem schopná pozbírat o tom, že jo, žijeme v tomhle státě, ten má takové zákony, když bys chtěla být veterinářka, budeš potřebovat maturitu, abys mohla jít na vysokou školu a tak dále, takže se snažím jí zprostředkovat všechno, co jsem schopná,
a to rozhodnutí nechávat na ní co nejvíc. Ano, to právě kvůli té legislativě nejde, že jo, samozřejmě 100% tak jako zahraničí někde, ale do té míry, do které nám to umožňuje legislativa, tak to dělám. No, takže jenom jsem vás chtěla uklidnit, že... Tak to je super. Že se může stát, že to fakt jako potrvá ještě chvíli. A je to možná jenom dokud jako člověk vydrží ta naše trpělivost a kdy přeteče ten pohár. Já jsem ho strach jsem už jako vyškrtl, teď se toho snažím manželce jakoby vymazat, že to ne, ale ještě slovo se muset jsem úplně vymazal, takže já chci, chci nebo nechci, ale nemusím, takže dobrý. To já se taky hrozně snažím. To super. No, to se taky hrozně snažím, protože si myslím, že jakmile říkáme, já musím jít do práce, já musím platit hypotéku, já musím, nevím, vařit, tak se stavíme jako do role oběti, že jo? Jako kdyby ten život nebyl náš a jako kdybychom za ní neměli zodpovědnost. Takže se taky snažím, moc mi to taky často nejde, ale snažím se. Já myslím, že je hrozně důležitý ten záměr, s kterým do toho rodičovství jako jdeme. Že není důležitý, kolikrát uklouzneme nebo kolikrát uděláme něco, co nám jako připadá, že jsme dělat neměli a za co se pak omlouváme třeba tím dětem. Ale že důležitý, nejdůležitější je ten záměr, s kterým prostě v tom jsme. Já bych o Bohu ještě mluvit, ale nechám ostatní. Klidně mluvte, možná i na hlas víc. Tak dobře, tak... Jestli vám nevadí, třeba... slyšet. Já jsem přišel na jednu důležitou věc, poslední době, když třeba v práci mám možnost pozorovat ty svoje spouputníky, spolupracovníky, vrstevníky a pak ty mladšího generaci, který právě přichází z toho vzdělávacího systému, z těch učení, střední škol a podobně, že je tam v podstatě naučili jenom jakýsi ctižádostivosti, bezohlednosti a není tam žádná prostě pokora úcta. Teda si myslím, že by se měl naučit doma, jo, protože tam je prostě v té škole to osoupeření, je to prostě o porovnávání se, známkování a podobně. A tu si myslím, že je prostě ten zakopaný pes, že prostě málo kdo chápe, že je to špatně celý postavený, jo. Někdo už třeba ustupuje od toho známkování, že to nechávají prostě, aby ty lidi, aby se ty děti prostě učili, jako protože chtějí, ale že musí, to je fakt, no. Ale je to těžko, no. Takže proto to děláme a myslím, že si vlastně, že to podporuje, že to je jednoduchý, jo. My když jsme byli v Summer Hillu se podívat asi 2 nebo 3 dny, tak mě právě to, fakt jako to vzdělávání je vedlejší produkt, tam se na to nikdo nesoustředí. Prostě je tady nějaká nabídka, když dítě přijde s tím, že něco potřebuje, tak jo, jdem to dělat a jsou tam nějaký v podstatě jako formální lekce. Potom už to vzdělávání vypadá tak, že tam je učitel a pak tam má nějaký děti a společně se jako učí. Není v tom žádná, se lidi ptali jako, jakou používáte metodiku a jakou pedagogiku a tak, a mě tak prostě normálně, no, to už je pak jedno, že když se člověk chce učit, tak je skoro fakt jedno, anebo si sám potom vybere a vytvoří způsob, jakým se to naučí, ale je to skoro vlastně jedno, jako vymýšlet ve chvíli, kdy máte někoho do něčeho donutit, tak jasně, tak pak vymýšlíte, stavíte se na hlavu, lezete později, jakým způsobem to do něho nacpat a ono to stejně nefunguje. A jenom jsem chtěla říct, že mi přišlo jako úplná esence toho, jak v těch svobodných školách to funguje, vůbec ne vzdělávání, ale to, že ty děti jsou přijímané takové, jaké jsou. A že prostě to právě v těch školách běžných je to srovnávání, jak jste říkal, a to porovnávání těch dětí mezi sebou, to je, si myslím, velká rána jako na duši, to může být pro spoustu lidí, z které se jako vzpamatovávají dlouho, anebo se nespamatují nikdy třeba. Já nevím, jestli to nezaznělo v té přednášce, jestli by všichni vědět, co je Summer Hill. Ty jsi to říkala. Víte všichni, co je Summer Hill? No, Summer Hill je vlastně první, tak prostě nevím, co můžu říct. Summer Hill je taková první a dodnes fungující svobodná škola na světě, je ve Velké Británii a je teda internátní
ale to neznamená, že tam všechny děti musí přespávat, ale oni většinou chtějí od určitého věku, od třeba od 9-10 let už jako většina dětí tam chce spát, protože pro ně je to strašně vzrušující a strašně super tvořit, že tam opravdu mají vliv jako na ten život, co tam děje. To by mě, to se mi jako dítě líbilo asi taky. Ale třeba Lucinka ani, nevím, jestli kdyby v Česku nějaký summer hill byl, tak jestli by tam jako chtěla, protože ona zatím nechce do žádné školy, vyhovuje jí to vlastně ta menší skupina dětí a nechce se nám vstávat, nechce se nám jistit nikam, takže spíš fungujeme na těch kamarádkách a různým střídání. Ještě něco? Mám říct o summer hillu? Jo, v summer hillu je zajímavý, ještě jak jsme tam byli, tak mi přišlo hrozně super, jak tam Zoe Redhead, což je ředitelka summer hillu, zároveň dcera zakladatele Neela, a dělá tam ředitelku už 30 let a dokonce říkala, že se tam přímo narodila v té budově školy. Říkala, tam oni mají jako tu společenskou místnost a nad tou společenskou místností, že se narodila. A teď tam teda 30 let řediteluje a padla tam v nějaké debatě otázka, jestli mají v summer hillu děti s ADHD nebo s nějakými dys poruchami, s nějakými těmhle diagnózami. A ona říká, no tak jako asi tady nějaký jsou, oni to mají v těch papírech někde napsaný, ale nás to vlastně nezajímá, my to jako vůbec neřešíme. Protože ty děti, když je do ničeho nenutíte, tak ono se to vlastně, jako ta porucha, ať už existuje nebo ne, ať už si od ní myslíme, co chceme, je to nějaké nastavení jako mozku, dejme tomu, tak ono se jako moc neprojevuje. Tam, když dítě běhá dva dny kolem stromu, tak ho nikdo nezastavuje, nikdo mu neříká, teď bys měl jít dělat matiku. A vlastně ve chvíli, kdy ty děti jako nejsou nuceny do ničeho proti svojí vůli, tak vlastně ta porucha se prostě nemá moc šanci projevit. No. A právě jsou brány takové, jaké jsou, tak to je přišlo taky jako zajímavá věc, co jsme tam byli. Tak můžeme pokračovat, jestli chcete, v kolečku. Tak já si neřeknu. Manželka nechce nic říkat, zatím ne. Nemusíte, to je dobrovolný. U nás to bude naopak, nebude to bude. A už mluvíte, no, vidíte. Tam jsou tady taky za rodiče. Máme 4 děti, z toho 3 na domácím vzdělávání, na první stupni všichni. Nejmladší je tady s námi, 3 roky. No a jako tak v tom nějak plavu, hledám cesty, bojuju, různý prostě takové. To my všichni, no. Všichni to pláveme. A sama radě potřebuji spíš jako poradit, jako jak dál, tak jak to dělat tak správně, protože pořád jsem to svázaná takovým prostě, co by měli. Zkoušela jsem něco jako svobodně, jsem říkala, tak si vyberte, co teda chcete dělat, a bylo to tak, protože jsou 3, takže něco jiného, tak já jsem nevěděla, co pro nikdy, protože jsem to ani sama. Nemám v sobě jako nikoho, kdo prostě, jako, když jeden čte a další chce dělat matiku a prostě nevím, co říká nic, tak všichni společně matiku a je to tak nejjednodušší, že už to zase není to svobodný, protože už prostě to učím já, co musím všichni normálně dělat a nedaří se mi to nějak prostě, ale zatím se to nezdají. No a neznáte se třeba dohromady jako tady s holkama? Tak to je tady daleko. Kde? Usov. No, tak to je Lánice. Takže vy jste zástupce té právě části, která je jakoby vlastně sama. To je jako složitý, no, zvlášť, že těch dětí je tolik, tak je naložit a někam ještě jako vozit. Ale no, je to asi hodně o tom, že když já to tak vnímám, že prostě když se setkávám s lidmi, kteří to mají podobně, tak se navzájem dodáváme jako tu odvahu, sílu a to, že to jako sílu v tom prostě důvěřovat těm dětem a důvěřovat sobě. A vlastně pro mě fakt jako není vzdělávání to, jestli dělá matiku nebo jasně, že mám taky strachy svoje, mám, protože jednak o tom jako veřejně mluvím, jak to máme a jak to děláme. A jednak samozřejmě
existují tady nějaké zákony a ve chvíli, kdy byste se, kdybychom se jako protivili té povinné školní docházce, tak dostaneme pokutu a pak to dítě nám odeberou, že jo, když se budeme pořád protivit. Takže není to jako jednoduchá situace a zároveň a ty tlaky jsou asi z různých stran. Někdo řeší prarodiče, to už jsem úplně rodinu jako... Naštěstí nemáme žádný, v rodině jako žádné tlaky zatím. Ale věřím, že to může být jako těžké. No. Takže jako doporučila bych se co nejvíc jako potkávat s lidmi, kteří to mají podobně, kteří jakoby vám dodají nějakou sílu, kterou třeba zrovna myslíte, že nemáte. A nebo někomu to můžete úplně pustit a nechat to jako být. Nevím, kde jste zapsaní, tak nevím, co ta škola po vás chce. Nemusíte to říkat, jenom jakože... To je pod asociací, to je vlastně. No, jenom jakože je důležité, co po vás chce vlastně ta metodička, anebo ta konkrétní škola. Každá škola má ten svůj školní vzdělávací program a říkám, RVP je napsáno fakt jako volně, takže teoreticky jako v prvních pěti letech, pokud byste se našli přátelskou školu, tak vlastně nemusíte skoro nic. Jako já ten... to nemusí nic, no. Ale já třeba kvůli sobě nebo jo. Kvůli sobě. Prostě... Mm-hmm. Říkám, kdykoliv se mě cokoliv stavu, budou se do školy a teď vybíjeli prostě v nějakém skluzu, jo. Mm-hmm. Jasně, no to ve třídě vlastně jako nejhorší, co ten stát nám dělá, to s povinnou školní docházkou a tím RVP a tím, že to je tak, jak to je, že vlastně nás, jakoby, máme takový strach, že pak jakoby ty děti, nechci říct, že vám to ničí vztah s dětma, jo, to jsem fakt nechtěla takhle, ale jakože vlastně je nám to nepříjemný, a chceme, aby nám bylo jako fajn s těmi dětmi, že jo? To je důvod, proč i proč máme doma, kdybychom nechtěli, aby nám všem bylo fajn, tak je to, můžeme někam dát do školy. Takže je to za mě, já jsem si postavila prostě nejvíc pak ten vztah jako s těma dětma a řekla jsem si, že budu, pokud to bude nutný, takže budu jakoby ta opora, ta zeď, která ochrání to bezpečné prostředí. A nějak asi jsem si to jako postupně vyřešila, nebo řeším si to pořád v sobě. Pořád na mě dotírají ty strachy, to je jasný. Taky si říkám, co by najednou, kdyby musela. Třeba nežiju s tatínkem Lucinky, tak já, jako, není to jenom na mě taky. Není to jenom moje rozhodnutí, hlavně je to jako na ní, že jo, ale pak do toho vstupují právě ještě další lidi. Ale tak nějak si říkám, že jednak fakt je ten vztah jako pro mě důležitější a moje dcera je tvrdohlavní stvoření po mně, takže i když bych se snažila jako něčemu donutit, tak ona se jako nedá. Takže pak to je tak hrozně nepříjemný, že to radši se na to vyprdnu. No. A děkuju, že jste se podělila. Že si můžeš ještě zaokrát šupet, to je tady druhá řada. Tak ještě sledu, vy máte svobodu, tady třeba Olmoc má komunitní školu, budete to jako samozřejmost, ale my jsme v pravěku, jo, a nevím, jestli si to vůbec dokáže to vyrobit. Tam prostě, když děcko nepřed do školy, tak ředitel volá sociálku, jako. No, to prostě je jako chápu. Proto jsou tady ty obavy. A přijeli jsme se podívat, že to jde i normálně, protože tam to zatím nejde, ale tam prostě se zastavil čas. Šumper, to. Zámček na Moravě. Na Šumperku vlastně je svobodná. A jako třeba od nás, aha, tam se dostane. A vy jste říkala, odkud jako... No prostě Úsov, Velebo, prostě takový ty vesničky. A něco, co někdo zná. Jsem chtěla říct, tak Mohelnice. Já jsem to chtěla říct kvůli tomu streamu, protože třeba zahlídne ten záznam někdo, kdo je tam odsaď a má třeba stejnou potíž. Nebo existuje na Facebooku skupina domácí a komunitní vzdělávání, tam je, já nevím, kolik, 16 000 členů. A tam taky jako často se hledají jako ty rodiny navzájem. Ale rozumím tomu, že v některých částech světa to může být složité. No.
Jo, já jenom jsem tady zase tak ten svobodu, jsem chtěl upřesnit, že vlastně to není jako škola. Rozumím, to je jako neoficiální prostě objekt, kde se sjíždějí příznivci sebevědomého vzdělávání. A vlastně chtěl jsem dodat, že v České republice svobodná škola typu Summer Hill nebo Sudbury existovat právně nemůže, protože tyhle školy jsou vlastně založeny na tom, že děti nemusí sledovat kurikulum. Takže kdyby 7 let tam jezdili na kole, tak vlastně v Anglii stát jako by neměl nic jako namítat. Jo, samozřejmě budou otravovat inspektoři, ale a to v podstatě tady není možný a proto skutečně svobodná škola v České republice být nemůže, i když oni se to do názvu jakoby dále. A je to takový jako, no. Tak oni třeba i v Waldorfské škole dřív se dávali do názvu svobodná škola, je to jenom slovo, že jo, takže někdo to naopak, že nějaká škola to v tom názvu nemá a je svobodná podle našich nějak jako vnímání třeba docela dost. Takže a pak jsou různé ty komunitní právě školy, které nejsou školy podle zákona, že jo. Ministerstvo školství a stát si jako to slovo škola, prostě to má jasnou definici, co může být škola, že jo. Takže nějaká jurta to rozhodně být nemůže. A ono je to jako, no, nevím, jestli třeba lesním školkám, jestli nějak pomohlo to, že se můžou registrovat a tak, jako jasně oni chtěli dosáhnout třeba na dotace, že jo, ale to je trošku smlouva s ďáblem, si myslím já, nebo my si to nesníme ve svobodě učení, protože jakmile vezmete peníze, že jo, od státu, tak my vlastně jediné, co chceme, aby nás stát nechal na pokoji, aby nám nemluvil do toho, jak žijeme, jak vychováme své děti. Takže nechceme od něj ani žádné peníze. No. Tak můžeme klidně pokračovat. Já jestli můžu. No, jsem táta prvňáčka, holčičky na státní škole. Má 7 let a nejsem ze školní inspekce. Jsem si jistý celé škole. To je věc, se to streamuje na Facebook, to určitě si někdo ze školní inspekce nekdo. Rozšířím tady tu šumperskou lidi, protože já jsem ze Zábřehu a měl jsem možnost si vyzkoušet vlastně v šumperku v té, vlastně jmenuji jako realizace svobodné školy, si tam jeden den být jako průvodce. A no, paráda. Paráda, ale finančně prostě samozřejmě to někde jiné. Ale moc by mě to bylo, asi tam ucházelo práci a skončilo to. A to je škola zapsaná v rejstříku, nebo to je pro děti na domácí vzdělávání? Ale je to v podstatě, že skupina rodičů, které se dohodly a odvádí děti do pronajatého prostoru, který je vyhovující a tam prostě se ty děti podří. Ne dozor, to ani není dozor, prostě za přítomnosti vzdělávání, v podstatě sami vzdělávání. No, mě právě hrozně mrzí tady ta finanční otázka, že? Protože my vlastně všichni ze svých daní platíme to státní školství, které nechceme využívat. A teď ve chvíli, kdy chceme teda si založit něco podle sebe, tak jsme omezení teda jednak zákonem, pak prostě všechny hygieny, jak má být široká chodba, jak mají být vysoký schody a tak dále, kolik má být záchodů. A ještě navíc my jsme nuceni prostě platit to státní školství, které teda nechceme využívat a vlastně nezbývá nám už potom na to, aby jsme si založili něco svýho, no. To je fakt jako smutný. Jsem tam strávil 4 hodiny a dcera tam byla se mnou a vlastně totálně tomu systému propadla. Protože teď vlastně může srovnávat. Ona vidí jakoby ten státní systém, nebo ten, do kterého chodí, ona ho nedokáže definovat, hodně omezující. A sleduje pravidelně Summer Hill jako ten film, protože to jí teda uchvátilo neskutečně. Ale v první třídě? A je v první třídě a vykládá v toho třídě, tak já se vždycky ptám tady třídní učitelky, jestli zase říkala jakoby něco, nějaké ty své rozumy, ona říkala, no je to Sašenka, a jsme Alexandra, je to Sašenka, takže já tam fakt říká neskutečné věci. Řekni příběh těch lidí, co se prostě pohledali do Sambežů. To byla ta veliká škola, kde je snad 500 dětí, jo, a už nosí takový ty hezky zprostý slova, že jo, který všichni známe, tak to je hrozný. Děti tam křičí, běhají, na ně křičí učitelé, 45 minut je drží, že jo, pod pokličkou ve třídě, kdy nemůžou nic, jo, a pak když teda potřebují tu energii pustit,
tak lítají po těch dlouhých chodbách a oni tam na ně křičí a pozorují, že to se nesmí. A se říká, ale jako tu energii, to dítě, vy to hodně podlečuje, tak kde to má být? No tak pak jim teda dají nějaký ten tělocvik. A vidíte, tady to má chceme, víte. No, a může, no a můžu se zeptat, proč tam máte? My jsme se nedohodli s maminkou jakoby, na té šumperské, protože já jsem tam chtěl vlastně působit a celé tam docházelo. No, tak to je další jako potíží, který může nastat, když se partneři jako neshodnou, a současní, anebo i bývalí, že to je pak ještě horší. No. Ale když není shoda jako mezi partnery, tak je to jako velmi těžké. Ještě jsem si vyzkoušel přednášení na vysoké škole. Mm-hmm. A to je zajímavý kontrast, jako ty malé děti, já jsem vlastně v té šumperské měl děti do 8 let, tolik asi 5 nebo 6. No, pak samozřejmě vysoká škola, tam jsou 20 až 50, tak tam i dál každý. A zajímavý jakoby profil těch dětí, je to zajímavé. No, ony ty děti teda, když jsou jakoby svobodně nějak vychovávaný, tak oni vám dají jako okamžitou zpětnou vazbu. Jo, dostala jsem. Já vždycky, Lucinka se mě občas na něco zeptá a já občas mám nějakou pedagogický nával nebo něco a teď jako vyprávím ze široka něco a ona vždycky buď mě přestane poslouchat, že to jako vidím, že to nemá smysl, nebo odejde, nebo mi řekne, na to jsem se neptala, stačí jako tady to. Tak vždycky právě ta zpětná vazba je jako okamžitá. A Martin mi připomněl, že vlastně máme jednu známou, která má děti v Summerhillu. Je to Slovenka, jsou to Slováci. Oni vlastně se odstěhovali, kvůli Summerhillu se prostě přestěhovali ze Slovenska do Británie, do Leistonu, kde je ten Summerhill. A manžel jezdí pracovat do Německa. A maminka teda žije v tom Leistonu s dvěma slečnama, aby mohli chodit do Summerhillu. Protože ona napsala moc hezký článek na blog Svobody učení, to tam někde je, o té jejich cestě do Summerhillu. Hodně takový jako dojemný, protože měli ty děti byly jakoby zničený tou školou a mysleli si o sobě, že jsou jako hrozný a nenormální a já nevím jaký, a najednou pak tam jako rozkvetli. Což teď to zní jako ráj na zemi a v škole, že jsou peklo, tak ono to samozřejmě to jsou jako příběhy jednotlivý, ale ti vlastně změnili jako komplet úplně celý život a přestěhovali se prostě do Summerhillu, protože děti právě přesně jako o tom slyšeli a říkali, to je skvělý, tam chce chodit, tak říkali, no tak myslím, že rok nebo já nevím, jak dlouho to zvažovali a připravovali a pak se teda sebrali a přestěhovali se. Můžu se zeptat, na jaké tam jsou kritéria, nebo jestli vůbec jsou jakoby na přijímání těch dětí do toho Summerhillu? No, tak to úplně nevím, nepamatuješ se? Já myslím, že oni tam třeba mají 2/3 dětí snad z Asie, což mi přišlo zajímavý, protože vlastně my vidíme, máme tendenci považovat ty asijské kultury jako za výkonový hodně a tak. A tady vlastně mají tam hodně cizinců, hodně dětí fakt jako z ciziny a říkali, že nebýt těch studentů nebo těch žáků z ciziny, takže by vlastně nepřežili. Mm. Že ani Summerhill, což vlastně bylo dost depresivní, protože ta poptávka vlastně to je další jako problém v Česku, že ta poptávka fakt je hrozně malá. Mm. Jako my jsme v nějaké sociální bublině, že jo, stýkáme se vlastně mezi sebou, jako, což je super. Jako ne úplně ráda už se stýkám s lidmi, kteří mě přesvědčují o tom, že státní školství je super. No, ale vlastně je nás furt jako hrozně málo a ty překážky jsou tam velký, jak finanční, tak vlastně ty naše strachy a tak dále. Já si myslím, že tam ty kritéria nejsou a priori jako žádný konkrétní, třeba co se týká znalostí, spíš je to, že ten člověk musí být nedestruktivní vůči jakoby té komunitě a dokonce tam nemusí ani mít anglicky, protože zrovna ty dvě děti se učily anglicky až v průběhu toho, co tam jako by byly, takže oni jako vlastně ty děti mezi sebou se nějak domluvili a nepotřebovali. Ty jsou hodně drahý, ale to, co mi ještě napadlo z našeho pohledu, něco jako... Oni jsou jako drahý z našeho pohledu, ale když to přepočtete, my to máme, kolega to počítal a máme to v FAQ, v častých dotazech jako na webu. Čili když to přepočtete vlastně na... 60 tisíc. Já si to nepamatuji, ale
když se to přepočte jako poměrově k tomu, jak jsou platy v Británii, tak to vlastně je jedna z levnějších soukromých škol. Mm-hmm. Ale pro nás samozřejmě to je pálka. Ale jediný omezení, který tam je, že tam neberou děti nad určitý věk, protože jo, jsou tak zničený tou školou nad 13 let, že vlastně už by se ani nestihli jako uvolnit. Aha. No, oni to jako vyhodnotili v průběhu toho fungování, že vlastně děti prostě učili si ten strop těch 13 let, že jsou, jak říkal Martin, už ty děti potom tak zničený, že vlastně už to jakoby, nebo často tam jako řeší potom velký problémy a ta komunita tím trpí. Takže mají tady ten strop, no. A to je, si myslím, i častý problém, nebo často se to jako děje, co tak slyším v těch různých komunitních skupinách, protože oni jako úplně přitahují rodiče, kteří mají děti takzvaně problémové a nikde ve školách jako nechtějí, že jo, vždycky mají nějaké problémy a oni pro ně je to někdy jako, že poslední instance, že tady je ta škola, tam po nich nic nebudou chtít a tam prostě nějak to jako se to. Takže hlavně v Česku, jako ty komunitní skupiny často řeší jako nějaký, jako, nevím, jestli máte tu zkušenost taky, my jsme ji měli, udělali jsme stejnou zkušenost, vlastně, když jsme měli takovou jako skupinku. Tak někdy tam dochází prostě k tomu, že vlastně to jakoby problémové dítě, které kdyby těch dětí bylo 80, tak ono se tam jako nějak ztratí a ta skupina ho vlastně, ta komunita ho jakoby nějak, nechci říct, pacifikuje, ale on prostě samozřejmě zjistí, že a často se to stává i v tom samozřejmě, že to tak jako zafunguje, že dítě strašně jako vyvádí, šikanuje třeba ostatní a tak. A buď jako postupně zjistí, že mu stojí za to něco s tím dělat, že tam chce být, anebo ho ta škola potom vyloučí, když se to jako nedá. No ale v těch malé skupince je to prostě mnohem horší, že jo? Tak jak máte, když máte 6 dětí a jedno z toho je fakt jako věc, nebo prostě... Ale jak říkáte, jako přesně tu zkušenost máme, za tu dobu, co tam jsem, tak opravdu jako přicházejí ty rodiny a jako vyhledávají to z těch důvodů, že neobstály v tom klasickém školství a my máme, teďka teda máme 10 dětí, a když tam jsou 2, 3, tak je to... Jo, ale je to tak, jo. No, je to i náročný jako pro ty potom průvodce nebo pro lidi, kteří tam s těmi dětmi sloužili. Jo, tak já jsem našel, kolik teda stojí ten Summerhill ročně a podle toho, jestli se tam bydlí nebo jestli tam dochází, tak je to od 52 tisíc za rok až do 184 tisíc. A aby si to člověk srovnal s Českou republikou, tak tam mají 2,5x vyšší průměrný plat, takže když je to 2,5x jakoby míň na úroveň. Takže od 50 do 200 v podstatě. A když byste říkal, že máte tuhle zkušenost s někým v té skupince, už se tady tím způsobem dopadlo? Dopadlo to tak, že my jsme s dcerou se rozhodli, že už se nechceme účastnit žádné skupinky. Ne, spíš jako ono se to mělo víc důvodů, že se to pak rozpadlo. Jsme byli 3 spoluzakladatelky a jednak se ty naše názory trošku jako rozešly v té praxi. Ono je to často, asi to taky znáte, když se jako na začátku sednete, tak máte pocit, že si úplně rozumíte a že všichni vnímáte ta slova stejně, svoboda, respekt, já nevím, dobrovolnost, nenutit a tak dále. A v té praxi, v tom každodenním životě pak se ukazují rozdíly ve vnímání jako těch věcí hodně. Takže my jsme se tak nějak jako rozešli, pak jsme i přišli o ten objekt, kde jsme nějak fungovali a zároveň jsem cítila, že to prostě není úplně jako to, co chceme, to co chceme prostě. Pro mě to nikdy nebylo, oni jsou jako vesměs dva tak důvody, proč lidi zakládají ty skupinky, buď kvůli svým vlastním dětem, anebo protože mají nějakou ambici tam být a tvořit to, i když tam ty jejich děti nebudou. A já jsem vždycky byla ta první skupina, já jsem vlastně to dělala pro svoje dítě a ve chvíli, kdy ona mi řekla, že už tam nechce chodit, protože tam chodí tady ten, který vlastně jim furt něco boří a furt je otravuje a nedokáže komunikovat jinak, než tím, že jako popichuje a tak. Tak jsem si říkala, aha, tak vlastně to jako takhle nechci.
ale vlastně to se ani neschodlo jako s jinou třeba spoluzakladatelkou, která naopak tuhle tu ambici jako měla, že chtěla prostě tu skupinu a vlastně chtěla to jakoby řešit. Já bych třeba to dítě už v téhleté fázi, v které to bylo, tak bych prostě řekla, že to tam nechci, že nechci, aby tam chodilo, protože tím trpěla celá ta skupina. Všechny ty ostatní děti tím fakt trpěly. A ona to zase měla jinak, což je jako fajn, ale my jsme vlastně v určité fázi fakt se rozhodli, že nechcem pokračovat. Že pro mě to fakt není to, že já bych chtěla být učitelka nebo průvodce, nebo že bych měla tu touhu jako být s těma cizíma dětma, ale spíš jsem to fakt dělala jako pro svoje dítě a máme ty svoje blízký a tak se tak jako se setkáváme společně a nechci to poskytovat jako službu vlastně. Ono zase, samozřejmě, když rodiče to vnímají jako službu, oni za to splatí a teď něco očekávají, že jo? Každý rodič očekává něco jiného. A i když se to na začátku vyjasníte, máte pocit, že jste to vyjasnili úplně komplet, tak stejně dochází jako k problému, že přijde rodič a no ale trošku tu matiku byste mohli možná, ne? Nebo tady trošku češtinu. No a pak je to strašně náročná i komunikace s těmi rodiči a ta, jak jsem říkala, ta poptávka prostě hod jako není taková, aby... Takže člověk dělá kompromisy, ustupuje různě a potom vlastně se z toho stává třeba někdy něco, co jako původně nechtěl. Je to jako těžký to vybalancovat, si myslím. Asi znáte. Znáte, to je mluvíte z duše. No, tak vydržte. Tak já jsem tady sama za sebe, já jsem teda jako tak jako absolvent, teďka krátce prasu a tak byla jsem, jako jsem zrovna ten typ člověka, který vyrůstal ve škole a celkem jsem byla spokojená, jako samozřejmě někdy přišly krize, to asi na každého, ale jako ne, tak jsem jako ráda jsem se učila, ráda jsem chodila do školy a paradoxně ta jako nějaká krize větší přišla až na vysoké. A až tak jako ke konci studia, nebo možná až potom, jsem tak jako četla různé jako motivační knížky, že abych jako zase přišla k nějakému nadšení, nějakému něco. A nějak jsem se dostala k vašemu spolku a přišlo mi to jako, že to dává smysl, jako, že to je vlastně že máte dobré myšlenky, četla jsem jako pár článků, jako říkám, že to mám tady dostudované. A tak jsem si říkala, že bych se chtěla tom dovědět víc, rozšířit si obzory, že taky jsem se setkala s lidmi, kteří to viděli jinak, že nechodili tak rádi do školy jako já. A třeba když už jsou to lidi z blížšího okolí, tak si říkám, tak jako, asi to není tak úplně super, že? Takže jsem chtěla jako, že pochopit druhé lidi a jako... A říkala si, že něco jako asi na tom jako, že třeba si říkám zpětně, že jako ta škola, že jsem se učila úplně jako nesmyslné věci, když to teď si na to vzpomenu, určitě to, co jsem se učila, co jsem to nikdy nepotřebovala, nepoužila. A tak jsem si říkala, že si rozšířím obzory. No. Děkuji. Vy jste vystudovala jako pediatr nebo informatiku? Jo, jako pořádně. Mě napadá, jestli bys nedoporučila nějakou literaturu, co by vyšlo skrz oblíčení nebo tyhle věci na rozšíření nějakého obzoru, jako zásadního. Já můžu říct, co pro mě třeba bylo zásadní. Pro mě úplně nejzásadnější byly knihy od Johna Holta. To je takový můj jako... Nechci říct guru, protože to... Ne, nechci to říct. Ne, ale hodně mě to zasáhlo, když jsem četla ty jeho knížky, které my máme vlastně i na webu, jako nějaké právě doporučené, ale vlastně něco, co jako nám připadá super, tak tam máme. Jak se děti učí, proč děti neprospívají, myslím, že jmenuje ta druhá. On pak napsal i knížku o tom, jak se učil hrát na violončelo asi v 70 letech, nebo v kolika, v 60. A úplně nejvíc mě dodala vlastně odvahu v určité době do toho fakt jako jít do toho jakože domácího vzdělávání, ale fakt do toho jako do té svobody, což jsem si vlastně vzpomněla, že to bylo pro mě jako ten klíčový moment, kdy
kdy jsem to četla, já jsem ji četla v angličtině, ona teď vyšla v češtině před pár měsíci, no před půl rokem konečně vyšla v češtině, jmenuje se, no v angličtině je to Teach Your Own. Učte se sami. Učte se sami. A dovolte to dětem. Jo, no takže vyšla konečně v češtině, je to taková jako unschoolerská bible, bych řekla skoro, a on tam vlastně popisuje přesně všechny ty strachy, jako který člověk třeba může mít, a nevím, jestli jste ji četla už. A pro mě to bylo jako hodně, zodpověděla mi hodně otázek a hodně obav, který jsem měla v té době. A byla pro mě jako hodně zásadní na té cestě. No a pak my máme od Petra Greje, že to vlastně byl on na začátku svobody učení, byly překlady jeho článků, to je americký vývojový psycholog, který dělá i výzkumy na té Sudbury škole v Americe. A přemýšlím, no, jestli nějak už mě zaskočil s knihama. Jo, ta kniha, která vyšla skrz svobodu učení nebo ve spolupráci, to se jmenuje Svoboda učení. Svoboda učení. Což je překlad těch článků od Petra Greje a pak myslím si, že vyšel Summerhill nějak taky. Jo, Tomáš Heisler vydal knížku Summerhill, která taky super, ta mě taky určitě hodně ovlivnila. No. No a jinak pak, že Svoboda učení má blog, kde se překládají články a potom taky tam lidi píšou svoje vlastní. A málo kdo ví teda o YouTube, kde je pár taky dobrých věcí. Svoboda učení dělá konference, Peter Gray tady byl v roce 2015, myslím, možná dokonce dvakrát. Mm. No. Takže tam je tak jako 10 jako zásadních videí, které i teda třeba pro mě, takže to taky doporučuji. No a pak je hodně zahraničních blogů, jako když člověk čte v angličtině, tak tam se toho dá najít fakt spousta. A taky si myslím, že můžou hodně být podpůrný. Určitě. Já jsem nechal ovlivňovat vším prostě, jo, každý v jiných podmínkách a podobně, takže já si myslím, že právě každý druhý slovo je tady svoboda. Právě ta svoboda skončila tím, že si dělám to, co si myslím, že správný, a moje svědomí to unese. No, takže nejlepší je svý děti, a přidat si tu svou prošlapat si tu svou zpříčení. No, já si taky asi ne. Jo, určitě ne. To je tak jako skvělé. Tak jako bylo jako myšlenky z různých, jako věcí, a tak si to nějak skládám, no, jako, že jste se dobrý, nějak půjcele. No, jako, přesně, no. Já si taky myslím, no, že jako já ty věci vnímám, že ho čtu a beru si, jak jste říkala, jako z toho, co mi dává smysl. A spíš někdo, pro někoho je to jako velká podpora vlastně vidět, že někdo to vnímá podobně. Já jsem si třeba fakt celý dětství a pubertu a část dospělosti myslela, že jsem úplně divná a že jsem jediná divná na světě. A pak jsem potkala podobně divný lidi a byl to pro mě fakt velký zlom. Takže z tohohle ohledu někdo prostě není tak silná osobnost, aby se to ustál jako sám. Někdo jo, no. Ale jasně, že taky bych neřekla, že je dobrý něco jako slepě následovat a dělat nebo někoho brát jako svatý obrázek a guru a nějakýho. Ale za mě já jako čtu i věci, s kterýma nesouhlasím, prostě jako jenom chci si tak nějak tříbit myšlenky a vlastně to, co ten svůj názor si utvářím na základě toho, že vnímám různý i rozpoluplný věci, že jo, a pak se v tom nějak hledám jakoby právě tu svoji cestu. No. A taky vidíte jiný pohled jako na tu věc. No, jasně. Já jsem Martina a jsem tady maminka tady toho syna, který se jmenuje Hugo. A jsou mi 4 roky, je vlastní školce a chtěla bych mu taky umožnit prostě, aby mohl co nejvíc o svém životě rozhodovat sám, takže hledám prostě inspiraci. Děkuji. A odkud jste? Z Olomouce, nebo jako vidíte. A do které školy chodí malé? A chodí do Sofisty, která je vlastně vedle živé. Tak
nevím, jestli pánové vzadu chtějí něco. Tak já taky něco říkám. Jsem tady trošku teda, trošku jinak, nebo já, respektive já jsem teda tady ten tím politikem. Aha. No, takže já se představím, já jsem Daniel Halavíček, jsem členem teda Pirátské strany. No a tak měl nějakou reflexi teda. Tak já teda mám rád slovo alternativa, jo. Nemusím jít zrovna paralelu. Jelikož každé novum byl někdy na začátku jako alternativou a důležité je mít prostor pro tu alternativu, že vytvořili. Takže neví se, jestli je to dobré nebo špatné na to začátku, jo. Když ta alternativa vzniká, nebo když se jí někdo věří, já nevím, jestli tady tohle je dobré nebo špatné, protože oni je to nepoznám. Že. Pardon, já vám nechci skákat do řeči, jenom jsem chtěla říct, že vlastně z našeho pohledu je alternativa ta povinná školní docházka, protože ona funguje nějakých 150 let nebo o něco díl možná, když to sebeřízené vzdělávání funguje už od lovců a sběračů, takže je to jenom jako asi o úhlu pohledu. Ano, asi o úhlu pohledu, co mi chtějí. No, prakticky, jak se ten mluvil o té svobodě celé, to o té svobodě, poněvadž je tady bylo těch 60 let svobody totalitních režimů a je v těch lidech zachodována strašně moc, i když to třeba to nezažili tady ty další generaci. A je tady nějaké podvědomí o tom mít tady ty regule, mít tady ty krabičky, mantinely a tak dále, do kterých se to... A dokonce nějaký strach jako v podstatě něčeho svobodného, jak kdyby bez toho. No, takže tohleto já si myslím, že rozhodně je potřeba tady poufadit a tak dále. A ještě vám to můžu dát takovou naději, že protože teda se naše strategie pirátská vyplní, tak jednou budeme mít pirátskou poslankyní Olgu Richterovou, ministryní školství a myslím, že se tam bude spolupracovat. Ještě jsme v tomce. A v tomhle to byl určitě věc, tady tohle jsme omezováme. A já nejde musím říkat vy, jako já teda jsem od té důležitě už v podstatě dospívajícího syna, ale to neznamená, že ještě si nelajdu nějaké druhé kolo. No, však nikdy neví, no. No a tak ještě na závěr teda bych, když si můžu jeden dotaz, teda, jestli jste se teda nějak setkali s nějakou stratizací teda z té ostatní společnosti, teda z té alternativy, jak říkáte. Ostrachizací? No, za to, jak vlastně teda, protože ty, jakože oni mají ty své děti, které doba přijdou a řeknou, a ty jejich děti se neučí, nemusí zítra ráno stávat, a my se máme, musíme jít zítra do té školy, jestli teda to nevedlo nějaké to ostrachizace tady. Mhm. Myslíte dcera? No, spíš ta nedostala společnost, protože já se musím sociálně stýkat s myslím teda a i s těmi, kteří chodí do těch normálních škol. A teďka ti ráno musí do té školy, ráno se učí do toho odpoledne dělat ten úkol a ta vaše dcera nejspíš nemusí, že? A asi jako tohle, co jí budou závidět, že ani zítra se nebežící, ani pozici ještě neví se tím, že? No, mě právě překvapuje, že hrozně málo se s tímhle setkává. Ona má kamarádky, docela dost kamarádek, které chodí do školy, ale oni to tak nějak berou jako... To respektují. Já nevím, Lucí? Lucí? Můžu se tě něco zeptat? Jestli byl dotaz, jestli ti nezávidí kamarádky, že nemusíš chodit do školy a dělat úkoly a tak? Já myslím, že to ani jako neřešíte, ne, s Nikolkou třeba? Ne. Ano, to jako pamatuju si, že když byla mladší, když myslím, že měla být jakože když bylo třeba 7, tak holky si pamatuju, Natálka, kamarádky, si pamatuju, že přišli k nám s očima na vrch hlavy, že a přišli se mě zeptat. Teto, Lucinka říká, že nemusí chodit do školy. A to ona chce zůstat hloupá? To přece musí chodit do školy. Když nebude chodit do školy, tak bude hloupá. No, tak jsem jim to nějak jako vysvětlila a od té doby se nepamatuju vlastně na žádný případ, že by se něco takového stalo. Co, Lucí? Já spíš jako jsem se setkala jako s opačným. Když jsem byla na takové setkání jako pro domácí školáky, tam bylo prostě jako dítě. Právě teda to bylo jako třeba na těch domácích školách. A prostě jsem nějakým způsobem dostala holčička, která jako normálně chodí do školy.
A byla za exota. Ona vlastně byla nedělat večer, že? A jako, my jsme tam jako spali, dělala to holčička, prostě jdu si odejít, že říkám, že no, to nebo musím jít, která ráno vstala do školy. A oni, všichni, a pro holč. No, já myslím, že občas to jako Lucence říkám, ty si toho vůbec nevážíš. Ty si vůbec nepoznala, jaký to je chodit do té školy. Si nevážíš to, že nemusíš zítra vstávat a tak. Teď. No, teď to říkám, jako. No, takže spíš jako mývá problém s tím, že ona jako by si ráda s těma kamarádkama hrála třeba díl, ale oni nemůžou, protože musí dělat úkoly, anebo musí prostě právě brzo spát, aby ráno mohli vstát do té školy a tak. Ale má to docela, myslím, vyrovnaný, že má kamarádky, co chodí do školy, i kamarádky, co jsou na domácím vzdělávání, takže... Takže právě, jako taky mě to překvapuje, zdá se si, že to bude častější a možná má někdo nějakou jinou zkušenost, ale my se s tím moc nesetkáváme. Spíš já, jako jsem za toho radikála a ale tak to je proto, že o tom jako nějak jako mluvím a píšu a tak. No já jsem se původně ptal jako na tu reakci té rozkvělé části té společnosti, mm-hmm. jako té regionu. Jo. No. No. No tak tím, že vlastně jsme jakoby svoboda učení a vlastně působíme taky jako na Facebooku a tak dále, tak my jsme ty, který se jako hádáme s těmi ostatními, spíš jsme útočnější my. A ty ostatní samozřejmě se s náma hádají a některý nás mají za úplný magory a některý za to, že vlastně jakoby prokopáváme cestu prostě nějakým směrem, který je jako těžký tady. Ale třeba co se týká jako příbuzných, tak tam nikdo jako třeba nějak neostrakizuje nebo tam nějak. A taky se obklopujeme lidma, který na té přátelské úrovni, který buď pro to mají pochopení, anebo přímo jakoby taky táhnu tímto směrem. Ono pak už poznáte, jako s kým má smysl se o tom bavit a s kým ne. No, jako občas se někdo zeptá a když vidíte, že k tomu přistupuje už jako s nějakou jakoby agresí nebo s nějakým odsouzením, tak vidíte, že nemá smysl se jako obhajovat nebo to, jako vysvětlovat. Ale když se o tom někdo chce povídat, tak si jako povídáme. A myslím, že nemá právě, že moc nemá smysl jako vysvětlovat někomu, kdo nechce poslouchat něco. No. Jsme byli teď na pondělí, to bylo myslím na debatě ke strategii o strategii 2030, což je zase nějaká nová strategie, kterou ministerstvo školství se nechává nějak zpracovat. A byli tam teda lidi z ministerstva školství, tak právě jste, kteří připravili tu strategii 2030 a nějací další učitelé a další lidi. A já jsem se vlastně snažila jim jako vysvětlit, že my chceme fakt jenom jako rozšíření těch možností, že to, co chceme my, to není jako alternativa, to je prostě jenom víc možností pro všechny. A ty současné možnosti, ať si zůstanou, nám to je jako jedno, jestli prostě existují státní školy, ať si existují, ale ony, otázka je, kolik bych na skutečně jako volném trhu vzdělávání přežilo. Nebo třeba v těch Sudbury Valley školách, tam je to tak, že děti i hlasují o tom, který učitel nebo který dospělý zaměstnanec v té škole dostane smlouvu na další rok. A tak si vždycky říkám, jak by to dopadlo, kdyby tady dostali děti možnost odhlasovat, koho vyhodí a kterýho učitele se nechají. Kolik by těch učitelů bylo. Bych fakt ráda někdy uskutečnila takový experiment někde. No ale tuhle možnost by se asi nedostali centrálně, to prostě jakoby no. To svoboda učení navrhuje, aby mohly aspoň existovat školy, kde to takhle děti mají. A jestli někdo chce posílat děti do jiné školy, kde tuhle možnost děti nemají, tak ať to dál jako dělat. Čo? Ale jako lidi si často představují, že svoboda učení chce zavést dobrovolnost úplně jako pro všechny povinně, což je samozřejmě o sobě jako nesmysl. A někdy je nemožný právě to vysvětlit hlavně třeba těm politikům, kteří to vnímají z toho, z té pozice jako tady něco rozhodneme a takhle to bude platit jako pro všechny a nedokážou vlastně vůbec, já jsem pocit, že vůbec neposlouchají, jako, že nedokážou vůbec pochopit koncept toho, že by mohlo být něco dobrovolné. Když se nechci využívat ten státní systém školství, děkuju, nechte si ho, nechci, ale vlastně nemám možnost to dělat jako po svým teďka.
No do určité míry samozřejmě jo, ale bohužel ne úplně. Mně ještě napadla jedna věc, kde vlastně dochází k největším kontroverzím v tomhle smyslu. A ono to s tímhle to i souvisí, a to je, že vlastně dneska, když už tady domácí vzdělávání, tak většina lidí má pocit, že když jako je dítě na domácím vzdělávání, že už vlastně jakoby nic nemusí a že má vlastně úplnou jakoby svobodu, že to je, každý si může na tom domácím vzdělávání dělat, co chce, ale tak to samozřejmě není, protože pořád musí jako jet podle nějakého podle školního vzdělávací programu, to je v konkrétní škole. A nejtěžší, co jako vysvětlit, je, to je velká bariéra vždycky, jako než to těm lidem vysvětlíte, co jako vlastně ještě chcete, když tady máte domácí vzdělání, už můžete jakoby cokoliv. Že? Takže jako dokázat těm lidem, že vlastně je to jako jenom trochu víc jako možností, než jako povinná školní docházka, tak to je jakoby ta největší kontroverze, protože většina lidí si myslí, že prostě je tady jakoby vzdělávací svoboda. No většinou řeknou, no tak ježišmarja, dvakrát za rok někam dojedete s tím dítětem, no a co? A já vždycky říkám, no, ale to dítě jako nechce, tak ho tam musím teda donutit jako nějak dojet a ještě musím donutit, aby tam něco teda předvedlo, ale ono nechce. A to, že dítě něco chce nebo nechce, není vlastně argument, no. Nebo no. Že já jako rodič to chci respektovat a nechci ho k tomu nutit, tak to no. Prostě tak je. A samozřejmě to, že tam se směřuje k nějakému přezkoušení, pak vede k úplně jako tomu, že tomto vzdělávání, pokud ho chcete mít svobodně, se úplně jako odchyluje, ale je to neustále nějaký jako tlak a vlastně to nedává jako nakonec smysl, no. Jako tak nějak čistě. Což jako život, v životě je jako hodně tlaků, ale některý jsou jako třeba gravitace, to je neodmyslitelná, že? Ale tohle si myslíme, že úplně tak jako není jako vesmírný zákon, že by muselo dítě chodit do školy a muselo splňovat ty věci, které teda chce stát. Já jsem k tomu Šumperku právě s těmi rodiči o tom třeba mluvil a ty děti říkali, že záleží, nebo takhle. Ty rodiče říkali, že na tom přezkoušení, které musí absolvovat dětka, takže si tam povídali, že to nebyl žádný tlak, takže je to hodně o tom ředitelu, o tom managementu té školy. A nejde z toho vycházely ty malé vesnické školy. No, jasně, ale pořád je to něco, že musíte někam přijet a musíte něco, teda jako i když to je další argument, no, teď si jenom popovídáte prostě. A vlastně jde spíš pak jako o to, že vy to máte furt jako vzadu někde v hlavě, že jo, jak to dítě, tak ten rodič, vlastně víte, že tam musíte jet, víte, že musíte nějak obstát, takže pořád je to nějaký tlak, který tam je a který já třeba mi připadá fakt neobhajitelný, jakože někdo nutí prostě rodiče k něčemu a ty rodiče pak nutí ty děti k něčemu. Jasně, že to může vypadat různě, jasně, že se to dá různě jako očůrávat a tak. Problém je, že ten zákon je nějak napsaný a když se někdo rozhodne ho aplikovat tak, jak je napsaný, tak vám může udělat fakt jako velký problémy. Jako přezkoušení. Před, nevím, dvěma lety proběhla velká inspekce na všech školách, které mají zapsané domoškoláky. A v té zprávě z té inspekce bylo vyčteno těm školám strašně moc věcí, včetně toho portfoliového přezkoušení. Tam vyloženě Česká školní inspekce jim vyčetla, že portfoliové přezkoušení nestačí a že je potřeba ty děti testovat. Což jako je to nějaké doporučení té inspekce, že ředitelé se tím, myslím, že to není nějak závazný, že to jako tím nemusí řídit, ale je to známka toho, je to nějaký jako signál, který vysílá prostě ministerstvo školství a Česká školní inspekce, jak si to jako představují a jak ten zákon jako vnímají a jak byl napsaný. Takže je to pořád nějaký damoklův meč, který nad váma jako visí a ve chvíli, kdy si někdo usmyslí, nevím, soused nahlásí sociálce, že vaše děti jsou nějak často doma. To se jako reálně stává. To vím, že vždycky vypráví někdo z asociace, že se to prostě stává. A když zrovna na osporu natrefíte na paní, která není úplně fajn, tak vám to může udělat docela velký problém. Takže furt je to něco, ten zákon nějaký jako platí, to jak v realitě fungujeme, může být jako jiná věc, ale furt tam nad váma prostě vysí něco. Můžu se ještě zeptat,
tak když řešíte tady ty různé strategické věci, no to je svobodné učení, aspoň do nějaké míry, no. Tak si chci dostat na druhý stupeň, vaši, které už je na druhém stupeň, nebo na druhém? Ne. Tak jsem na to, že tady bylo dobře změněné, že třeba takové ty venkovské školy bývají vstřícné, lektory, a někdy mývají jenom první stupeň. A teď se chci zeptat na to, že když je nás určitý počet zapsaný tady na těch školách na tom prvním stupni, co se bude dít dál? Já mám takovou, jako ono to je zavlouho a není to vůbec aktuální, ale jestli máte třeba vy určitě o nějaký podobě uvažujete, výhled, kam to jako směřuje. My všichni, co takhle jako jdeme, tak jestli se nezasekneme někdy v páté třídě, někdo se rozhodne, že dobrovolně, ale kdo by nechtěl dobrovolně, bude mít možnost v tom pokračovat? To je otázka. Jako zatím nejlepší přehled má určitě asociace domácího vzdělávání, jak to jako vypadá. Je pravda, že teď vím, že jako je problém s tím druhým stupněm, že těch míst je málo, zejména tam, kde přeskuší portfoliově. To je fakt snad jediná škola dvě v republice. A ty ostatní školy vlastně zkouší ty jednotlivý předměty, což pro děti, jako jsou ty naše, by byla obrovská změna a vlastně by to možná bylo horší, než je dát do nějaké školy, která je zapsaná v rejstříku ministerstva školství a nějak se snaží jako o nějakou svobodnou, o nějaké svobodné vzdělávání. Tak to by možná bylo lepší potom dát tam, než se fakt jako drtit chemii, aby jsme teda prošli tím přezkoušením. Ale vždycky jako v průběhu toho domácí, co tady funguje domácí vzdělávání, tak se vždycky nějaká škola vyloupla nakonec. Ony ty metodičky na tom denně pracují, jako pracují s těmi řediteli těch škol a vysvětlují jim a jako edukují a prostě snaží se hledat pořád další a další školy, které budou nějak přátelské. Takže se to jako pořád mění, ale těch rodičů, no se to zdá, jako roste to ten počet dětí co normální vzdělávání, ale nejsou to žádná závratná čísla, to je, nevím, to teď nepamatuju, ale jich třeba do 2000, jako si myslím. A, takže teď vím, že v současnosti jako lidi hledají jako školy na druhý stupeň a není to úplně jednoduchý. A ty školy třeba, které jsou jako to přátelské nějak, tak mají plno třeba na několik let dopředu. Ale ono se, jako může se stát, je potřeba jako vlastně aktivně hledat ty školy, no. Vlastně přesvědčovat, ukazovat, jak to jde jako dělat jinak. A ono se to tak jako i děje, no, že občas někdo se seznámí s nějakou osvícenou ředitelkou nebo ředitelem, který takhle se teď nějak řeší nějaká škola někde na Vysočině, nevím. A snad jako nějaký přibudou, no. Jakože asociace pro domácí vzdělávání zhání jako na spolupráci, nebo? No, tak nějak, jako, tak nějak všichni, no. Jako i rodiče, prostě pokud se potkají nebo mají dobrou zkušenost s nějakou školou vesnickou někde, tak vlastně třeba propojí ty metodičky z asociace s tou školou a oni to s nima pak jako domlouvají. Tak jestli lze i na druhém stupni pokračovat pod asociace pro domácí vzdělávání? No určitě, ono to není, ještě, no jasně, ale ono to není jako, že pod asociací vždycky je to nějaká metodička, která má smlouvy s několika školama, má pod sebou prostě několik různých škol a vlastně vás jako dá tam, kde je zrovna místo a přeskušuje vás pak ta konkrétní paní, ale vy jste zapsaná v té konkrétní škole. Jo, tak to teďka to máme takhle, no? No. Jako ten první stupeň, ale já řeším druhý stupeň teďka. No, tak to může pokračovat pořád stejně, akorát někdy je potřeba třeba nebo je lepší se docela do nějaké jiné školy, ale to zase vyřeší s vámi. Já jsem říkala, že škola je taky jenom pro první stupeň, nebo asi pořád pro první. No, tak buď třeba se stane, oni ty děti taky tam rostou, ty, co tam chodí, že jo, tak třeba se transformují do druhé stupně, nebo se prostě přepíšete někam jinam. No právě jsme ji nenašli, no, jako hledám no. Jako jezice brzo, nejstarší ve čtvrté třídě, ale no, to znamená, že na roku už člověk musí věcí. My třeba jsme si už do toho vstoupit hledali vlastně na poslední chvíli na přechod právě z té státní do toho domácího vzdělávání.
tak nám jakoby v okolí vystala jedna škola státní, teda klasická, taky jsme měli strach toho přeskoušení, jak to bude, protože tam jezdí teda z asociace domácího vzdělávání, ale přeskoušují klasicky jako učitelé. Mm-hmm. Ale úplně milé nás překvapili, sice teda jako byly 3 čtvrtletky matika, angličtina, čeština, jako testy, ale pak předměty byly jakoby s každou paní učitelkou zvlášť, ale tak jako byly nějak úplně nás překvapili vstřícný a jakoby naladění. A úplně nás to jako překvapilo a myslím, že jsme si přidali jakoby navzájem, že i oni viděli jakoby ten jiný přístup z druhé strany. A jako jsme byli překvapení, sice je to od nás nevím 25-30 km, ale... No my jezdíme 200. No. Ale jako byli jsme překvapení, že i na státní škole, jakoby klasické, kde nejezdí teda z té asociace, takže to jde. I to vlíne, že to je o lidech, opravdu. Jako. To prostě půjde. Jako no, ono je to, se nabaluješ, jako, ono je to o tom, o těch vašich jako očekání, že já třeba mám fakt jako velký nároky vlastně v tom, že prostě pokud moje dítě něco nechce dělat, tak já jsem tam proto, abych ohlídala, že ho nikdo prostě nedonutí. Takže to potom jako těch škol je fakt málo. Tak, ale samozřejmě pokud vám nevadí, pokud vašim dětem nevadí, přeskoušení tohle typu a pokud vám to nevadí. Tak on právě tím, že byl zvyklý jako z té školy, jako na tenhle styl. Tak mu všechno přijde. Ne, ale na druhou stranu oni prostě byli jako takový vstřícní, jako jo, že mi to přišlo úplně takový přirozený. Jsem se dokázala představit v jeden den jako 3 písemky a ještě každý předmět, ta 6. třída, to už je i fyzika, nový předmět, ale bylo to takový, že úplně nevím. Jako, z jejich strany mě pak překvapili. Stačí vymazat to slovo strach ze slovní působí. Člověk si přitáhne ty lidi tak nějak jako k sobě. Prostě oni sami chtějí změnu, ale nemůžou zadnit systému, přece tam skončí, něco živý, jo, ale oni chcou to dělat jinak, ale musí v rámci nějaké možnosti. Takže díky bohu, že v tom školském zákoně prostě možnosti individuální vzdělávání a pojďme to využít. Jo. Samozřejmě jako, ta cesta vaše taky asi dobrá, ale to ještě bych dlouho trat asi. Aspoň to na tomto státě, jako. Protože ten bolševik zanechal spousta rudých mozků prostě a to prostě ta generace tím postižená, no. To se nedá změnit, tak. Aspoň tady, když to pozoruju já třeba na těch vesternicích nebo těch mladších, si třeba někoho ptám, proč posílat 3 lety dítě do školky, když je většině nemocný a jenom aby mohlo do práce a podobně. Je to o tom myšlení těch lidí, co teda chtějí. Vracíme se na ten začátek, co vlastně člověk chce. Takže možnost mají, ale chápou to, prostě mají to daný, jsou zvyklí poslouchat. Prostě jejich matky to taky tak dělali. Zhodili sukně, vzali si monterky, šli z práce prostě. Děcka nastoupili do jeslí, do školy. Prostě takže ta generace to jede prostě ve stejným úplně řádu. Takže je to možnost volby a té svobody. Zase se vracíme ke svobodě. Když to někdo chce, proč ne? To je pravda, ale v rámci třeba té školky vlastně nakonec došlo k postupu k horšímu, že jo? Minulý rok byla zavedena, se rozšířila povinná školní docházka v předškolní rok. Samozřejmě můžete stejně jako u školní docházky požádat o výjimku a říct si to dítě na domácí vzdělávání, ale ono se to naopak jako rozšiřuje. No, u té školky se to jenom oznamujete, tam jakoby, no je to ale trošku vlastně jednodušší, ale samozřejmě je to poprost stejný, jako se školou. No nicméně s tím zanikla možnost, třeba když to dítě chodilo do školky 1-2 dny, tak to už, pokud dobře vím, tak vlastně teďka tenhle smíšený režim už možný není, čili ono to efektivně jako mělo dopad, i když jako jednoduchý to dítě mýmout, tak už musíte mýmout úplně, což vlastně ten režim se brání, že on se snaží za každou cenu prostě udržet si ovečky, protože to penězí hlavně, že jo, takže prostě proč ty občany tady daní poplatníky ještě víc nezešikanovat, než jim dát zákonem, že musí dát dítě před školou do školky. Najednou si naběhne, že prostě musí být očkovaný. Teďka do školy musí jít, protože má povinnou školní docházku, takže je to prostě kocourko. Ve Francii mají teď povinné předškolní vzdělávání už od 3 let, takže ještě jako to může být horší. No. A trošku se obávám, že jdeme podobným směrem. Ale jako já za sebe, když si vzpomenu tady ten rok, co jsem řešila se svým synem,
tak si jako teďka zpětně uvědomuji, jak mi to bylo nepříjemné, že jako nechodil do školky, ale vlastně on nebyl zralý na to ani jako mu vysvětlit, že tam musíme do té školky, vlastně, no, jako bylo to jako všechno vlastně v pohodě, ale museli jsme s tou paní ředitelkou na to setkání, potom jsme tam šli v tom listopadu na nějaké to přezkoušení, ale jako vlastně teďka si uvědomuji, že jak vlastně ten jako náš ten vztah s tím synem, který on to nechápal, proč, proč by měl jít někam a nějaký obrázky, jestli na nějaký test, ale na obrázkách tam něco dělat. Ta zdravost je dítě rozdílná, musí se počkat, až prostě dostat je pahod tam někam a zavrát. On může prostě do svém věku a striktně to je nesmysl. No, jako, já jsem si uvědomil ten rok naspátek, jak mě to bylo hrozně nepříjemné, že na to dítě tlačí, zvlášť. Jako, holka to má jinak, jo, ale i mě to bylo teda takový to období, kdy to bylo strašně nepříjemný a já jsem strašně jako naštvaná na ten systém. Tomu přesně rozumím, no. A já si myslím, že úplně jako nejhorší, co se nám jako děje a dělo se nám to vlastně v průběhu celých jako 40-50 let, je, že vlastně jsme přijali to za normu, že se děje něco normálního, že je normální vyvíjet tenhle tlak na ty děti a vlastně, který vede až vlastně té rodičovské agresivitě a agresivitě těch učitelů vlastně, že na ty děti neustále něco tlačí a ještě to obhajují jako, že to je normální. Tak musí, protože za 20 let jinak by byli pod mostem nebo něco takového. Čili vlastně myslím si, že většina lidí ani nevnímá to, co vlastně teď jakoby si uvědomujeme my nebo vy, že vlastně je tam, vlastně se dělá z toho vztahu jako přibývá do toho hodně násilí, jako vlastně, který vlastně považujeme tak za normální. Nevím, jestli chcete něco říct, nebo nemusíte. Já jsem laik jedna, takže tomu nerozumím moc. Slyšel ten úvod, například, že se mluvilo o Zábřesku, tam existuje nějaká škola, která to nějak částečně dává dohromady, jo. Ale tak mě napadly jenom jako nějaký extrémy, jo. Na jedné straně, ale vy to možná uvedete na pravou míru, jo. V Norsku, jak to se říká, že tam odebírají děti úplně za relativně pro nás nepochopitelné záležitosti, ale my bereme Skandinávii jako do jisté míry po mnoha stránkách života jako jistý dvor, že? Všechny ty státy tam. Takže to je jako jeden zdánlivě extrém pro laika. Jo? A pak je druhý zase, co je zde úplná volnost a něco na tom přechodu já nevím. Jo? Ale Bardovský a Montessori, ty mají prostě už jiný, ale oni měli taky ty dnesky problémy na začátku. Jo? Protože taky všichni říkali, podívejte se to a ono a jak to bude. Jo? A dneska je, že to funguje nádherně a spousta lidí, kteří absolvovali za ty desítky let, už Bardovské školy jsou na nejvyšších, nejrůznějších pozicích, v Americe, v Anglii a kdeže. Čili to nějak fungovalo, ale ty Waldorfky, ale ty nevím, jestli se v čem všem se přizpůsobili a v čem všem si prosadili svoje, jo. To já říkám, nejsem odborník, takže tomu to nerozumím, ale to je takový pohled a pak mě ještě napadlo, ale to je ještě mě jako takový velmi všeobecný. Když jsem přijeli exulanti po listopadu z Ameriky, tak se ptali, jak je jako školství a tak. Oni říkali, no vaše děcka mají jako daleko vyšší hladinu všech informací, ale naši, a to byli někde tam z toho středozápadu, to jsou ti potomci vlastně pionýrů bývalých, že, tak ti si ze vším poradí. Ale to též v podstatě říkali Mongolsku Rusy, protože oni tam měli Sibiriaky takzvaný, protože ti byli blízko, že, jak od Jirkuska až po někam po Tomska tam, prostě po tu střední Sibir. A ti říkali v podstatě to též, jo, co ti na naši exulanti mají Grečí, to jsou takový dílčí pohledy, a teď já nevím, co z toho, jak si vybrat, jak to dohromady, a co si z toho vzít. Já osobně si myslím, že jedna z chyb
polistopadový vývoj je byla tam, ale možná, že to bylo, jenom, že se to nepovedlo, jo? Že prezident neudělal si poradní výbor, kancelář, kde by bylo 10 lidí a ty by zkoušeli, ty by prostě sledovali kolem, že v Evropě, ale by si mají dál, co jako kde funguje a co nefunguje. A teď my bychom se mohli vyhnout všem těm trablům, který vznikali, když bychom věděli, že tam funguje to, a v Singapuru třeba, já nevím jak přesně, ale jako příklad je to, že tam, když někdo jako má prohřešek, tak je slíka dostane na holou. A ono zbuduje úsměv, ale když v Rakousku byly ty problémy po listopadu s Čechy a byly všude tam oči Čechy tady nekrást, jo, tak rakouští policajti byli si ty Čechy vzali a dostali na zadek a bylo po problému s Rakousku, oni přešli do Německa, to dělali taky, a taky bylo po problémech, jo. Čili ono, jsou momenty, kdy však film Základní škola, nebo jak byla, že na obecná škola, obecná škola, tam je to jasný. Já si pamatuju, já jsem byl na první a druhém roku v Olomouci už, a první a druhé třídě jsem nastavil ruku a byla rakouská, jo. Jako samozřejmě byl z toho hrek a já nevím co, že? Ale prostě jsou věci, které asi je nutno nějak, ale zase individuálně, jo? A na někoho to funguje, na někoho to nefunguje. Já vím, že se myslím ještě na Vintlu nebo na Měšťance dostal od těch tělocvikáře dosti slušnou facku, to nějakou, že jsem někdy něco řekl, ale prostě a to bylo tenkrát běžný. A to už bylo někdy, já nevím, v 50. letech skoro, jo? Čili prostě všechno má svoje to, na každého funguje něco jiného a já jako jenom toto jsou takové dílčí ty nápady, které teď, když jsem to slyšel, co jako mě zrovna napadlo, co jako dát dohromady a jak se to posoudit, já nevím, já nejsem odborný, ale mě třeba napadlo ještě to, že teď se píše hodně o tom, já už mu zlo mluvím, jo, ale... Já jsem taky mluvila z toho. Ale už skončím. Nejdřív to v Hospodářských novinách, myslím, viděl, že násilí ve školách vstoupilo na pětinásobek. Teďka vyšla mi v Lidovkách před krátkou dobou, kde byla veceného pohledu učitelky a nějaký, já nevím, čtvrťák, nebo jaký s pěstičkou, my nás to viděli, že pěstičkou je na jako míří, jako bojovné, jo, jsou kapuci, jako jich mají, a tam bylo prostě šikana i vůči učitelů, jo, krádeže a tak dál, a všechno se pohybovalo kolem 30%, jako údajně na školách, jo, čili s tím je potřeba něco dělat, a jak to dělat? Samozřejmě to zase vy jste odborníci, ale je tam jedna věc. V japonských školách já mám dojem, že to bylo taky, aby tam snížili tu válečnou agresivitu, ale nejsem možná, že to tak není. Jo? Tam prostě začíná údajní škola hudbou. Jo? Ronden například v pořádku dvosvětské, hudby z Vltavy, jo? A prostě hudba krásná. Tak si říká, proč by se u nás nemohlo začít školu, ne jako hned vyučování ostry, ale raní pětiminutovku na úvod do školy, že by se ukázal obrázek ze světového malířského jako mění. Jo, například, jo, ale Vážení duše a Mahat Egyptian, egyptská, jo, a pak hrubadé. Přeskočí na další a přejdeme jako do závěr na Sistinskou kapli a teďka jednotlivý biblický příběh, tam je jich asi šest, že těch hlavních stvoření světa, jiná Izraela, Namajová a tak dále. Prostě a tam by se ukázal ten obrázek krásný Michelangelo, závěr detail, jo, a k tomu by se řeklo, co to říká dnešku, jo, a podle věku samozřejmě, jo. To by bylo první. Na to by navázalo pár veršů, jenom krátkých, jo. Zase bez problémů,
velkých nějakého zatěžování, do minuty. Jo. A na to by navázala tahle hudba. Jo. Kousek zase podle věku, jo, zase u Izotalí, u Háje, prostě motivy, jak se říká, že už jako křížku dítě poslouchá, jako Mozarta se má pouštět, jo, a tak dále, že to je jako teorie, ale možná, že na tom něco je, jo, a teď toto by se tam pustilo do 2-3 minut jenom, jo, a teď prostě by tím možná, já nejsem bez toho říkám, ale možná, by se ta dušička dítěte naladila prostě nějakým trochu jiným způsobem, než se dneska rovnou začít, třeba já nevím, už kolik mám dětí toho věku, jestli se rovnou začíná třeba s matikou, nebo je něco takového podobného, já nevím. Ale možná, že toto by naladilo takovou atmosféru, ale musel by se toho samozřejmě být rozhlas. A nemohlo by se to dát plošně, muselo by se to dát návaznosti na školky od první, druhé, případně třetí třídy. Tam ty dětka jsou vnímavý, tak je už jsem skončil, ale prostě to jsou takové nápady, které člověku přichází a říká si, proč to, nebo zkusí to vůbec, ale k tomu se zase musí odborníci vyjádřit. Zde jste odčátečně odborníci, jo? Takže řekněte, co z toho si myslíte, že by mohlo fungovat. Já si právě myslím, že každý jsme odborník jenom na to svoje vzdělávání, na vzdělávání sám sebe. A že právě pojďme zkoušet cokoliv, jako cokoliv, kdo si vymyslí, pojďme to zkoušet. Ale to prostě v téhle legislativní situaci nemůžeme. A za mě je prostě nejdůležitější uvolnit to školství a klidně jako všechny obory tak, aby právě mohlo docházet k těmhletěm různým experimentům. Za první republiky třeba Josef Ulehla, je docela známý, v podstatě dělal svobodnou školu v Česku. Ale pak přišla válka, pak prostě zase se něco stalo a tak dál. Takže tím, že my máme jednotné RVP, které každá škola musí splňovat a každá škola musí ho teda konkretizovat v tom svým školním vzdělávacím programu a každá škola musí ten objem těch vlastně znalostí a kompetencí do každého toho dítěte dostat nějakým způsobem nebo mu to prostě nějak jako předat a prokázat, že to udělala. Tak a těch věcí strašně přibývá právě, že tam se pořád se tam něco přidává. Teď čeho se pracuje na revizi RVP a furt dějepisáři chtějí víc dějepisu, matikáři chtějí víc matiky. Teď IT lidi chtějí víc IT, protože psychosociální rozvoj teďka je nejnovější perlička. Návrh na další jako předmět. Takže vlastně všichni chtějí jenom spát další a další věci do toho RVP. A ty školy prostě nemají prostor na to dělat se to opravdu po svým. Nemají už jako ani čas, ani energii vlastně tam dát něco svýho. No, tam je právě ten problém, jestli to dneska ta zkušenost těch pionierů z Ameriky a těch Sibiriáků z Ruska, jo, jestli to prostě zhuštění a nechodí do těch hrozných podrobností, protože já nevím, ale viděl jsem učebnici před několika lety z přírodopisu z Gimplu, jsem si říkal, to snad není možné. A jednou jsem jel rovnako a nějaká žákyně tam se učila se data do dějepisu nejrůznější ten měsíc a rok, co se stalo, to je naprosto zbytečný. Když by se řekl měl krásný, barevný ten, že nevěděl, kdo byl Karel IV. A vědělo by se, že přesně zhruba teda let, samozřejmě založil univerzitu, tak by se to vědělo. A kde byli, já nevím, Husická, ta a ta, to a to, jenom zhruba, tak by se to vědělo. A to by bylo ty základní body, a to by v té hlavice zůstalo. Diagramy, a teď by se přešlo, zase to převedu úplně na další problém, jo? Co je dneska největší problém toho Frenkelova efektu.
řekl by normální člověk, řekl dobrá letická auto, všechno to ten stop. Ne, krávy to jsou břeprdí. Tak, a ono je to právě životišná výroba. A tohle si máme udělali. A kdyby se to udělalo kravičku, prasátko a tak dále, obrázkama, a k tomu by se dalo letadlo to a to, tak si kravička by to zůstalo. Já na prdící krávy si myslím, že si děti dost zapamatujou, když to slyšej. Jo, no ne, ale ten obrázkový doprovod, když to vypadá, že je to jako školka pokračování, tak to funguje. Protože já bych teďka zemřel náhodou na přednášce o suchu, kde na Falkej institut přišel nějaký pán z toho, z hydrometeorologického ústavu, nebo z toho prostě, a teď to tam předvádí o těch diagramech, tak když člověk vidí před sebou tohle z toho, tak mu to v hlavě aspoň zhruba zůstane. No? Takže já nejsem pedagog, abych k tomu mohl... Já taky na naštěstí. Odborník mi něco říct, ale prostě... Pardon, já se omlouvám, takže bych to skončil. Já jsem vlastně k tomu chtěl říct, že my tady ani jako nehledáme vlastně to řešení, jako, že, co by se na těch školách mělo dělat, aby ty děti tam jako fungovaly, ale hledáme, aby vůbec jako si školy mohly víc experimentovat, aby mohly experimentovat více rodiče a aby to v podstatě nebylo nutné k tomu nějaký souhlas zhora, protože ten přijde za 20 let. Takže tyhle vlastně všechny nápady, co jste říkal, tak vlastně některý z nich můžou být úplně skvělý. A myslím, že i na některých školách, takových těch popravdovějších, se tam s těma dětma snaží dělat různý věci. Nicméně my to pořád vidíme jako dost svázaný systém, kde pořád se musíme klanět k tomu, co je nejvíc. A spousta těch věcí, dokonce, o kterých my si myslíme, že jsou pro naše děti nejlepší, tak ani není možný. Takže pro nás je zásadní ta dobrovolnost. A malinko, teď je ten systém centralizovaný, někde ve prostřed je ministerstvo školství, který vlastně může všechno všem rozhodovat, a my bychom rádi, aby to tak nebylo. Takže to je ten hlavní jako motiv. A ty konkrétní věci, které se pak dějí, když mají lidi si koupit skutečnou svobodu, tak ty se nedají předpovídat. No oni samozřejmě si najdou argumenty ty, že jak to bude vypadat, když oni dorostou a teď se teď prostě nebudou mít žádný víč nad sebou, jo? A teď spadnou do toho, že budou bez práce a já nevím, blízko bez domovců, jo? A všechno, to budou jejich argumenty, pochopitelně. To jsou, no. Říkáte přesně. Že, no, to tak člověka napadne, no, to je, ale prostě z tohoto, ale zase ten krok, ty Waldorfy, Montessori a tak dále, to už jsou kroky, kde prostě to dělají moderní analytici, kteří školí, já nevím, ale co si jsem kdysi měl výmplu na tom Prostějově, na tom cílovitě vždycky, já jsem zíral, já jsem byl představit vyučování, že jsem dělal nějakou skřínku s kamenama a tak, a ti děcka chodili kolem, žádný lze, na chodbách, jo, všichni si ruky odravili, bavili se, všechno šlo, ale prostě tam to bylo úplně jiný. To už je, já nevím, 15, 20 let skoro dozadu, jo. Čili prostě, jak říkáte, záleží na atmosféře školy, no, od ředitele samozřejmě, že, a záleží na tom, jak ty zkušenosti z Waldorfek a z toho přenášet aspoň částečně do toho. No, pak ty vaše taky, aby se brali k úvahu, protože vy přicházíte zase něčím novým, co chce jako vyzkoušet, někde by se o to snažíte zřejmě, jo. Ale já když jsem nebyl na úvod, tak se nepřeslíšel, co všechno by se v tom dělá, takže omlouvám se, musím skončit. No. Tak já myslím, že můžeme to možná ukončit jako celkově, jestli nemá někdo ještě nějakou další důležitou myšlenku, co by chtěl, aby zazněla. Tak mě možná přijde jako, že se bere, jestli to dobře chápu, tak se bere někdy v úvahu jedinečnost každého člověka. A že každému prostě vyhovuje něco jiného. A právě proto, jako, že nebudeme dělat něco jednotného, ale jako, že co každému věruje. A mně se tak jako líbilo, kdyby malé děti už měly jako, že v rámci nějakých možností a jako, co se hodí, nehodí, nevím. Jako, že aby měli možnost jako zkoumat jako různé obory už od malička, aby jako na to nemuseli čekat až na, jako na středí, aby už prostě třeba, jo, tak
baví mě, když se motat v kuchyni, tak se ptám, jak vypadá práce kuchaře, jo, tak můžu si říct, no, je to asi náročný, že tam musí vstát celou dobu, nebo zase mě takové třeba natchne, nebo že tam se podívám, co dělají ajťáci, jak tam sedí, jo, klovou do počítače, bavilo by mě celý den sedět, a jakože už jako tak dřív, protože pro mě přijde, že jako ten čas ubíhá a najednou jsme velcí a jako co teď a teď se, se špatně nerozhodneme a... A najednou do té doby jste musela se ptát, jestli můžete se jít vyčurat a kam máte jít se napít a najíst a tak. A najednou vám řeknou tak a teď tady máš život a teď ho žij. A teď co když se teda jako, něco nevyhovuje, teď jako zase něco nového. A jako takhle už bych měla to za sebou, to je to poznávání. Říkám, že to je ale to na to je potřeba ta síť, že? Já si myslím, že třeba tohle, co vy říkáte, jak docela dobře splnilo ty svobodní školy, Sudbury a Summerhill, kde jako vlastně těm dětem přinášejí věci, který, o který oni projeví zájem. A samozřejmě, že jim tam nevytvoří jako kuchyň nebo jako závodní jídelnu. Nicméně mám takový jeden, že v Summerhillu tam vysloveně zvali učitele třeba hudby, když byla potřeba, že někdo začal hrát na klarinet, tak tam někoho jakoby scháněli. A v momentě, kdyby tu byla nějaká reálná svoboda takhle jako zakládat takovýhle školy, když byste třeba měla nápad, že by ta škola mohla fungovat takhle a třeba jenom zprostředkovávat, já nevím, co jak se tomu říká, stáže v různých jako firmách, tak třeba by takhle mohla fungovat jako škola od základky až po dospělost. A když by jako nikdo s tím jako neměl problém, hlavně ty rodiče a děti, tak by to se to mohlo otestovat, ale teď vlastně se ty myšlenky ani nemůžou jako testovat. Každý jako přesně říká, že když dítě nebude dělat přesně podle tohohle jako systému, tak skončí pod mostem, nepodřídí se autoritě, to je nejčastější. Nezvykne si na to poslouchat autoritě, což je úplně šílený. Jako. Když mu něco nepřikážeme, tak si nezvykne na ty příkazy, což je jako strašný. Takže prostě největší problém je nemožnost experimentování. On to byl jeden vlastně z projektů, který Svoboda učení chtěla rozvíjet dál, chtěli tomu říkat tovaryš, ale bohužel nemáme prostě kapacitu, nemáme lidi, no. My tak nějak, jako všichni to děláme dobrovolně, zadarmo, už 7 let, všechno, a prostě už se nenašel nikdo, kdo by se to jako ujal, nebo vždycky se našel, pak zase odpadl. Takže to je jako, to byl jeden z projektů, který jsme chtěli jako nějak rozvíjet ve spolupráci s firmama a tak. A furt to ještě tam máme nějak v hlavě, že by bylo super to udělat. Třeba pro domní školáky jako zprostředkovávat jim právě stáže v těch firmách, jako, jak by jako chtěli a jak by ty firmy byly ochotní a co by si navzájem jako byly schopní dát. No, ale nejsou lidi, kteří by se budou věnovali. Já bych se ještě zeptala, kde na tom filozofickém gymnáziu byl ředitelem magisterským Fidelus. On je pak byl na ministerstvu, protože lidovci jako získali, a pak je na nějakým pedagogickém ústavu, který teda připravuje částečně tyto věci. Znáte se s ním, nebo přišli jste s ním nějak do styku někdy? Já to jméno znám, vím, že tam nějak jako figuruje, ale neznáme se. Když on nějak tam dělá, tak byl zde teda jako z toho Prostějova, tak možná s ním nějak, já nevím, ale já říkám, já se to nevyznám, já jenom mám bodový tík. No, máme vlastně, část kolegů jako pracuje hodně na té legislativní činnosti, ale je to prostě nadlouho a jak to všichni děláme jako ve svým volným čase vlastně, tak se to všechno táhne, no, a je to na díl asi. Hlavně, že máte sílu jako přes ty obtíže, které jsou samozřejmě, že máte sílu tam pokračovat, no, to leží. Když říkáte, nejsou lidi, z jakým způsobem, dá se s vámi nějakým způsobem spolupracovat, kromě toho, že abychom byli
příjemci v tom smyslu, že zajdeme do Svobodomu a nebo že sledujeme svobodu učení na webu. No jasně. No my vlastně všichni, kdo jsme přišli do svobody učení, tak to bylo tak, že jsme jako přišli s nějakou vlastně svojí jako ideou, s něčím, co jako nějak přispívalo jakoby k tomu, co děláme a co by se dalo dělat. Takže vždycky to bylo tak, že někdo prostě přišel a řekl, já třeba tohle bychom měli dělat, tohle by se mělo dělat, pojďme dělat tohle, a vlastně ten člověk to pak jakoby dělal. A takhle jsme se jako nabalovali a takhle jsme vydrželi, teďka je nás třeba 5 jako těch nejaktivnějších plus dalších 10-20, kdo se tak nějak jako zapojuje, jak chce, jak může. Lidi různě odpadávají, zase se přidávají a tak. Takže my vlastně úplně nechceme být ten, kdo jako bude říkat, dělej tohle, jakoby ukolovat ty lidi, že spíš jasně, že je důležitý jako šíření informací a tak. Je super, když můžeme jezdit různě a povídat si s lidma o tom a ty lidi si pak povídají o tom s jinýma lidma a vydají si třeba ve svojí nějaké škole besedu a takže zase tam, nebo nás tam pozvou, nebo si to dělají sami a tak. A vlastně těch možností jako si myslím, že je spousta. Teď třeba právě, že tady máme projekt, který jako jsme chtěli vymyslet a byl by skvělý ten tovaryš, ale není, kdo by se tomu jako věnoval, kdo by se to jako vzal za svý a vlastně cítil se za to zodpovědný. Že to není tak jako, že my bychom někoho jako ukolovali, ale vždycky to bylo právě tak, že někdo přišel s něčím vlastním a nějak se jako zapojil. Co tak jako vnutili jsme se všichni postupně. A ještě jsem chtěla něco říct. Jo, třeba hodně mě osobně jako trápí, že nemáme nikoho, kdo by se věnoval právě nějak intenzivněji tomu sítěvání těch lidí. A vlastně máme jakoby členství ve svobodě učení, který nabízíme a který je nějakou formou jako vyjádření podpory, protože to, co děláme, jako nás stojí, že energie, čas, peníze, vlastně naše vlastní, pokud vlastně je nepozbíráme někde jinde. Takže a vlastně někoho, kdo by jako se staral o ty členy a kdo by s nima komunikoval a kdo by vynejšlel prostě co se jako dá dělat a co ty. Jak jako, takže těch možností jako je spousta. No. Myslím, že spíš úplně nemáme nějaký seznam jako toho, co by jsme si představovali, že by někdo jako měl dělat, ale že to je tak jako, že se ty lidi navzájem propojují a sami vymýšlejí, co by tak jako mohli. Napadá to, co k tomu? Mně napadá. Mně systém se snažil naučit, abych nevyčníval ani na názor, což se nepovedlo. Takže já si myslím, že když už ty děti navštěvují něco, tak by je měl naučit akorát najít informace, pracovat s ním a nejim nařizovat, co se mají učit. Další věc je ta, že tady zaznělo něco, že děláte snad nějakou novou věc. To je nesmysl, oni nedělají novou věc, oni jenom ukazují, že jdou věci dělat přirozeně. Dřív žádné školy neexistovaly a všichni se vzdělávali. Učili se svých rodičů, umů, dovednostem. Neměli elektřinu, neměli internet, žili, přežili, všechno se naučili. My jsme všechno zapomněli díky tady té stupy dítě tomu nařizování. Takže to je právě ta nejlepší cesta té přirozenosti. Tečka. A nekličkujeme v tom a nedělujeme v tom žádný analýzy tady. Prostě to je to prostě plácání. Myslím, že ty věci přijmout tak, jak si myslím, že jsou správní a nedívejme se pořád, kdo nám to nařizuje a proč. To je celý. Takže vám děkuju za to. Vítám. A fajn. Děkuju. Napadá ti něco, Martine, k tomu? Co se týká svobody učení, já myslím, že tam nejdůležitější je jako vlastně mít nějakou energii dělat něco, jako, jak říkala Zdenka, prostě být jako samořízený a chtít jako spolupracovat s náma, protože ho baví buď šířit vlastně podobné ideje, anebo mít nějaký, jako nějaký svůj projekt, který do toho zapadá. A jediný, co ty jsi řekla, největší bolístka je teďka asi dlouhodobě starost o členy, ale já si myslím, že jakmile ten úkol přijde zvenku, tak se jako člověk jako musí ptát, co vlastně, a nikdy mu to jakoby nesedne. No. Takže úplně nejlepší je prostě přijít s nějakým vlastně, třeba jenom touhou prostě spolupracovat a tam to je asi jako nejdůležitější. Tak co to znamená být členem? Je tam nějaký jako poplatek, v podstatě je to jako podpora finanční svobodě učení.
jako od vás, od členů se nic neočekává, spíš máme problém s tím, že my bychom jim rádi něco nabídli, ale nějak jako je to, no, tam stagnuje. Trošku. Minimálně s ním jako komunikovat jednou za čtvrt roku, no, je informovat, tom, co se právě děje, a třeba jednou za rok se pro ně uspořádá něco ve svobodobně, pro lidi, kteří třeba nějak svobodu učení podpořili a tak. A spíš jako je na to potřeba jako člověk, který se třeba nezabývá ničím jiným. Jo, my pořádáme ty pobyty, že vlastně věnujeme se sociálu, ten svobodu je velká věc, takže to nás vlastně všechno teďka jako zaměstnává. A teď se taky vlastně rozjela ta kampaň, že vlastně jsme se vyzvali lidi, co nás sledují na sociálech, aby pořádali takovýhle besedy a že my tam jako dojedeme. Takže tohle je taky další věc, to se teďka jako docela rozjelo, takže těch besed bude, já nevím, do června asi teď 15, to nic těch besed. No, je naplánovaných nějakých prostě, no, X a další jsou větlání. No, čili jako je dobrý mít nějaký lidi, kteří třeba nejsou vytížený na 100% svobodu učení a třeba v nějakých jako 10% svýho času je jako něco trochu jako dělat. A jinak mají čistou hlavu, co se týká svobody učení. Tak já vám moc děkuju, že jste diskutovali, že jste přišli. Bylo to moc příjemný. A doufám, že se uvidíme třeba na svobodovně někdy. Ještě tam je ten plexisový box. Jo, děkuju, ano. Máme tady dobrovolné vstupné a máme tam kasičku u východu, tak když se nám bude chtít, tak budeme rádi, když nám tam něco hodíte. Jo, jo, máme to tady do 8, jo, tamhle ještě nějaká voda, jo, jo, víno, zbytek vína. Rozmej. Já musím čůrat, ahoj.